Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Už tady sedí vedle mě, Tomio, vítej a přeji ti hezký večer. Hezký večer tobě i posluchačům a děkuju za pozvání. A jdeme rovnou na problémy. Mě teda velice zarazilo, tak ono není se co divit, ono to bylo už v minulosti, ale premiér České republiky oficiálně ohlásil, že vyšle na sjezd Landsmannschaftu do německého zástupce české vlády. Jak se na to díváš? Tak ono to není nějaká novinka. No není říct. Právě, ale je protože, to... Protože už za vlády hnutí ANO, a to bych chtěl zdůraznit, to znamená, když bylo ve vládě Andrej Babiš, tak už v tom volební období v tom minulém se účastnil sjezdu sudeto německého Landsmannschaftu český velvyslanec v Německu pan Podivínský, který byl ministrem pro životní prostředí za KDU ČSL v úřednické vládě. A vlastně bylo to plně se souhlasem Andreje Babiše z hnutí ANO. To znamená, on se proti tomu nevymezil nějak. Už za premiéra Sobotky tam byl minister kultury Herman. Ale o tom mluvím, to byla vláda hnutí ANO z ČSSD. Ano. A vlastně zcela oficiálně tam byl vyslán český velvyslanec, jmenoval se Podivínský. Ano, to bylo později, ale předtím už tam byl Daniel Herman. Ne, ten tam byl taky. Ten tam byl taky a byl tam i Bělobrádek. A Bělobrádek taky, tam byla. A mimochodem, dobře, chceš jít do detailu, já to tu mám zmapovaný perfektně, takže ještě tam také se účastnil pan Daniel Korte, poslanec TOP 09. Ano. A také se tam účastnila paní Marksová Tobinová, což je ministryně za ČSSD. Ano, ano. To znamená v podstatě a samozřejmě hnutí ANO Andrej Babiš ovšem věděl a nějak proti tomu neprotestoval. Já být ve vládě, tak proti tomu protestu okamžitě. Takže to si řekněme, tady jsou ty postoje, myslím, vidíte, jak jsou úplně odlišné postoje k této věci mezi SPD a hnutím ANO. A jako ten rozdíl je úplně jasný. A pro mě je to úplně nepřijatelné. Protože si řekněme znova, to, co tady předvádí premiér Petr Fiala, který se přátelí s Berndem Posseltem. Ano, předsedou Landsmannschaftu. Ano, v rámci té panevropské unie. A ostatně společné fotografie Petra Fialy a Bernda Posselta, to už před 20 lety už mají společné fotografie. Takže, na Václaváku. Takže oni spolupracovali a mají přátelský vztah. A dovolte mi jenom připomenout krátce, co je to sudetoněmecký Landsmannschaft. Je to organizace, kterou založili nacisté, fašisté a němečtí šovinisté. A připomenu, že v roce 1949 byl vyhlášen jeden ze základních a dodnes platných dokumentů sudetoněmeckého Landsmannschaftu, takzvaná Eichstättská adventní deklarace, kde se mimo jiné objevují tyto požadavky, cituji. Naším nezadatelným požadavkem je návrat vlasti v jazykových hranicích z roku 1937. Jde o nastolení udržitelného poměru mezi Německem a jeho západoslovanskými sousedy. Předpokladem proto by také byla připravenost Čechů a Poláků vrátit vyhnaným Němcům jejich vlast. Všechny tyto úkoly mohou být řešeny pouze v rámci federalistického uspořádání Evropy. Konec citátu. Ano, to znamená, samozřejmě posluchači Svobodného rádia velmi dobře ví, o čem je tady řeč. Samozřejmě je to projekt současné Evropské unie pod vedením Německa, federalistické uspořádání. Ostatně pan Farský, poslanec STAN, který na základě tlaku tedy položil mandát, ale dneska má být zase, se hovoří, že bude eurokomisařem za pěti koalici vládní, tak ten šel studovat do Spojených států právě federalizaci, to znamená zánik České republiky. Pozor. Zánik národních států. Ano. Všech národních států Evropské unie. Ano. Jenom já myslím, že posluchači Svobodného rádia jsou právě velmi inteligentní a informovaní. Jenom tedy připomenu, co je to federální uspořádání. To je například Německo, a je to například Rakousko. To znamená spolková republika, spolkové země, kdy vlastně spolkové vlády nemají už téměř žádné pravomoci. A centrálně se základní pravomoci jako zahraniční politika, obrana a podobně řídí z Berlína, případně a tak dále. A vlastně Česká republika by se stala jednou z těch spolkových zemí. V podstatě, když si představíte uspořádání Německa, to je vlastně zánik České republiky. A tady bych rád taky ještě připomenul, kdo vlastně podepsal tu Eichstättskou deklaraci, která je jedním
vím, z dosud platných základních dokumentů sudetoněmeckého Landsmannschaftu. Tady úplně mám ten přehled. Jsou to sami členové NSDAP. Vidíme tady například, podepsal to Franzel, což je původně sociální demokrat, za okupace policejní důstojník jednotky podílející se na popravách českých vlastenců v Kobylisích. No je to na zvracení úplně. Ano, přesně tak. A musím říct, že dokonce i České ministerstvo vnitra v roce 2004, už je to 20 let, tak označilo organizaci Witikobund, která je personálně jasně propojena se sudetským Landsmannschaftem, tak já ocituju z té zprávy Českého ministerstva vnitra, ovšem 20 let staré, před nástupem tadyhletý pětikoalice. Pozornost si rovněž zaslouží organizace sudetoněmeckých nacistů Witikobund, který v prostředí Landsmannschaftu šíří protičeské názory. Programem organizace je odčinění údajných válečných zločinů spáchaných spojenci na německém národě a dále odstranění lží o německých zločinech, včetně tzv. Holokaustové kultury, jakožto projevu neněmeckého myšlení. Konec citátu. No je to otřesný úplně, kam vlastně vysílá Fialova vláda vůbec oficiálně zástupce, čeho se tady zúčastní. Já za SPD říkám, že my bychom se nikdy žádného sjezdu sudetoněmeckého Landsmannschaftu nezúčastnili. A já si myslím, že je to prostě opravdu špatně, takže já jenom zopakuju, kdo se to účastní. Účastní se toho, tady Fialová vláda tam někoho vysílá, ale v minulosti KDU, ČSL, zástupci ODS, že jo, tady Petr Fiala spolupracuje s Bertem Posseltem, dále TOP 09, otevřeně účastní se tam zástupce poslanec ČSSD, takže tady... KDU, ČSL. Ano, KDU, ČSL, no a samozřejmě Andrej Babiš, hnutí ano, když byl ve vládě, tak tomu mlčel a vůbec neprotestoval, to znamená, jako já... Prostě mám se sudetoněmecký Landsmannschaftem prostě určitý problém. A navíc si řekněme, jaká je situace i v současné době. Německo nám dosud nezaplatilo značnou část válečných reparací v řádech bilionů korun. A my jsme jako SPD jedinou parlamentní stranou, jedinou stranou, která nepovažuje tuto otázku za uzavřenou. A po vzoru Polska bychom rádi, aby nám Německo ty válečné reparace doplatilo. Vy teď přednedávnem se teprve doplatili reparace z první světové války, jak víte. Je, takže není vůbec jako pozdě. A naopak třeba v případě Japonska, tak teď se doplácí určité reparace například z druhé světové války. Jo, řeší se to mezi Čínou, Koreou a tak dále. Jo, takže není pozdě na to, ale Fialová vláda ani Andrej Babiš to nechtí řešit. Protože já jsem, když byl premiérem, tak jsem minulé volební období dal v tomto smyslu interpelaci písemnou, to upozorňuji, na Andreje Babiše. A jeho vláda mi odpověděla ústy ministra zahraničí tehdejšího Petříčka. Že oni to nechtí otvírat, a tady cituju, aby se nenarušily přátelské vztahy s Německem. No počkejte, ale pořádek dělá přátelé. Jako přeci nejdřív se snad jako vypořádáme z minulostí a z dluhy, které nám dluží Německo konkrétně a vyplatí reparace, ale takovýhle ten servilní přístup, to je úplně otřesný, vám řeknu. Tak a teď si vem ten rozdíl. Německo nevyplatilo reparace skoro nikomu z východních zemí, jo? Ale ten rozdíl, Rusko jako nástupnický stát Sovětského svazu podepsalo za druhé světové války smlouvu o půjčce a pronájmu se Spojenými státy a Velkou Británií a platilo poctivě až do roku 2004, kdy teprve doplatilo půjčku ty peníze dlužné ze druhé světové války. U nás to bylo tak, že my jsme měli svůj zlatý poklad ve Velké Británii a náklady na naši exilovou vládu a vojáky bojující za Velkou Británii, především letce, jsme zaplatili do poslední kaničky části zlatého pokladu. Další část zlatého pokladu se převezla ze Spojeného království do Spojených států a tam, když se vyhlásil Košický národní program, tak si z toho Američani, tedy Spojené státy, uloupli peníze za akciovou účast prvorepublikových firm, například Škodovka v Plzni. Tak si to taky uloupli. A poslední poznámka, co se týče Süddeutsche Landsmannschaft, zaprvé to všechno založili nejenom členové NSDAP, ale SS, taky tam byli. A hlavní, co oni chtějí, je návrat území a majetku. A třetí, poslední, úplně už toto asi,
Sudetoněmecký Landsmannschaft, a to víme od přátel z Německa, je v Německu brán asi jako u nás jsou bráni zahrádkáři nebo baráčníci. Je to v podstatě málo významný spolek, ze kterým nechce německá vláda příliš toho mít, ale my to bereme jako oficiálního státního partnera a to je do nebe volající. Máš samozřejmě pravdu v tomhletom, jinak, že to zakládali členové nejenom NSDAP, ale i Henleinovského hnutí, mám tady seznamy těch jmen, ano, SS samozřejmě, ano. SS Sturmbannführer, tady Brehm, Hergel, SS Hauptsturmführer, já nevím německého, tak to tady, ale myslím, že všichni tomu rozumí. No, jako a plukovník. No, jasně, no. A jsou tady Getz, bývalý spolupracující nacistické tajné služby, všechno NSDAP, prostě SS, prostě, jo, prostě úplně neuvěřitelné záležitosti. No a já prostě jako takhle to... Ale Tomio, co ještě jasně hrozí tou federalizací? To je problém, protože tou federalizací oni chtějí navrátit veškeré majetky. To znamená, že ti Němci, kteří byli odsunuti, a opodotýkám, já jsem se o tom hodně zabýval, materiály jsem studoval v tehdejší, byli všichni, prošli komisemi, kde se velice zvažovalo odsun nebo neodsun, tak ti, kteří si tam po nich opravili baráky, všechno, tak ty by se museli vystěhovat bez náhrady. To znamená další od vyhnaní Čechů ze Sudet, jako to tady bylo v 38. roce. Tak v každém případě platí, že právě ta federalizace Evropy, to je právě... Umožňuje. To je právě by to v podstatě umožnilo, ano. Protože tím pádem takovéto nároky, podle mého názoru by to umožnilo, protože logicky by Česká republika přestala být suverénní samostatnou zemí v mnoha otázkách a samozřejmě by to potom se rozhodovalo centrálně někde v Bruselu nebo Berlíně. Takže samozřejmě to ten prostor jednoznačně otvírá a já jako tady musím samozřejmě připomenout, že v podstatě už Němci, já nemám nic proti prostě Německu a podobně, jako zase, jako určitě proti spousta lidí. Proti lidem nemá nikdo nic. Přesně, proti lidem nemá nikdo nic, ale to, že prostě se to táhne některými německými elitami, taková ta chuť prostě ovládnout ty ostatní národy různými způsoby, už historicky, tak to je prostě pravda. Ostatně tady bych připomenul například slova Adolfa Hitlera, který vyzýval, aby se národní státy ve prospěch Německem budované nové Evropy vzdali své suverenity, jo, a dokonce cituji, v době, kdy je osud světa určován velkými státy, státy o rozloze 11 až 17 milionů kilometrů čtverečních, kdy o osudu světa rozhodují státy se 100 milionů obyvatel, nemůže již být řeči o suverenitě malých národních států, řekl Hitler. Nepřipomíná vám to něco? Přesně. Mně to připomíná současnou politiku Evropské unie. Tak a... Tomio, já jsem tady měl knížku, kdo zakládal teze Evropské unie v současné době a byli to nepotrestaní nacističtí ideologové, kteří se podíleli na těch normách Evropské unie, kterou teď prosazuje. Oni tam mlčeli zatím. A teď to prosazují. Ale zeptám se tě ještě na druhou otázku. Včera jsem tady měl pana Jindřicha Reichla. A on říkal, že vystoupení z Evropské unie je až druhý nebo třetí bod. V první řadě, že se musí změnit tady u nás vláda. S tím souhlasím. Ale na druhou stranu, domníváš se, zkušený politik, na rozdíl od pana Reichla si v politice, opravdu v činné politice dlouho, má známe teze této vlády, známe teze Evropské komise, o federalizaci Evropy, myslíš si, že je čas, abychom lavírovali, nejdříve vyhodíme vládu, potom uděláme nějaký smlouvy s ostatníma evropskýma zeměma, abychom vystoupili z Evropské unie, třeba s Maďarskem, Polskem, Rakouskem a dalšími zeměmi, jak to má plánu pan Reichl. Já se tě zeptám. Tato vláda řekla, že chce federalizaci Evropy do konce volebního období, to uniklo tehdy někomu z té pětikolky, chtějí do konce svého volebního období vstoupit do eurozóny přijetím eura. Chtějí vstoupit do dalších svazků.
Myslíš si, že není na místě již teď uvažovat o tom, aby se prosadil v parlamentu zákon o referendu bez omezení, tedy i s možností, že si bude národ požadovat vystoupení z Evropské unie? Je to na místě, anebo je to předčasné, jak říká pan Reicha? Tak, ty si možná to na úvod trošku formuloval, sice to myslel dobře, ale ty si řekl, že bod vystoupení z Evropské unie je pro něj nějaký druhý, třetí bod. Pozor, on nechce vystoupit, on chce být v Evropské unii. A on říkal, že se musí rozpadnout sama, no, kdyby se mu to nepodařilo... Jo, což, to se k tomu dostaneme. Takže potom by to bylo na stole. Ale až jako od číslo 3. Tak, takže si to musíme opět jako přeložit. Pan Reichlo a to pro opakovaně zopakoval i mediálně a proběhlo to vším mainstreamem, byly i na jeho besedách například v Děčíně, že nesouhlasí s vystoupením České republiky z Evropské unie. On o tom mluvil tady včera, že ne teď. No. Už začíná pokračuje ten alibismus, protože pan Reichl znutí pro, a už se o tom i veřejně už píše, tak prostě je domluven s Andrejem Babišem na vládě, proto nemůže vystoupit, nebo domlouvá se, protože se znají s panem Havlíčkem, že jo, z toho neúspěšného podnikání tenkrát s těmi kmenovými buňkami, tak vlastně, protože Andrej Babiš potřebuje dotace z Evropské unie pro Agrofert, takže právě Andrej Babiš zásadně odmítá, aby někdo, kdo s ním má spolupracovat, tak, aby požadoval referendum vystoupení z EU a vystoupení z EU. Proto připadá v úvahu jako koaliční partner SPD. Koaliční partner může být dokoliv, ale toto je zásadní bod, kterého my neustoupíme. Takže když to bude v koaliční smlouvě, tak samozřejmě potřeba se přizpůsobit taky kompromisy programu SPD. Jo, ale zpátky k tomuhletomu problému. To znamená, jasně bylo řečeno, i tím panem Reichlem zpro, jasně to bylo řečeno a slyšeli to prostě všichni, co jsou i na těch besedách konkrétně, jsem mluvil třeba o tom Děčíně a tak dále, byl tam i náš Jarda Foldyna, poslanec tam vystupal na té besedě za SPD, že to pro a pan Reichl je proti vystoupení z Evropské unie a je i proti referendu o vystoupení z EU. Dokonce místo předseda toho hnutí pro, pan Vacek se jmenuje, to jsme snad slyšeli všichni to jeho vyjádření, kdo se o to zajímá, normálně, no jasně, to normálně ve videu, tak podporuje politiku NATO, řekl to tam úplně na rovinu, podporuje politiku NATO, to znamená, to pro je strana, která podporuje politiku NATO, se týče té vojenské oblasti, a podporuje členství v Evropské unii České republiky a říkají, jasně to řekli, když jsme to tady slyšeli, opak bylo to i mainstream, až to zopakoval pan Reichl, že nesouhlasí s tím, aby Česká republika vystupovala z Evropské unie. To alibistické vyjádření, že teď ne a někdy, to jsou prostě výmluvy a to mi připomíná, omlouvám se, ale přesně mi to připomíná Václava Klause mladšího z Trikolory, který to přesně taky říkal, protože podle toho, co jsem slyšel, tak byl domluven právě s Andrejem Babišem a protože Andrej Babiš odmítá referendum vystoupení z EU a podporuje členství České republiky v Evropské unii právě, protože potřebuje ty miliardové dotace pro svůj Agrofert, tak vlastně to je ta alfa omega problému. Proto mě už se na to ptali mainstream média, už jsou o tom spoustu článků i mainstreamu, že vlastně to pro nemůže vzít vlastně hnutí SPD žádného voliče, protože v okamžiku, že někdo podporuje Evropskou unii a členství v Evropské unii, tak to přeci není skalní volič SPD, že jo? Jo? A druhou věcí je, samozřejmě tady dochází i, musím říct, že dochází i teda kdo s velkýmu protiřečení, protože jak někdo může bojovat proti bídě, pakliže to myslí vážně, a zároveň podporuje politiku Evropské unie, Green Deal a podobně. Veď Green Deal spolu s neschopnou fialovou vládou, hlavně ten Green Deal a neschopná fialová vláda, která to neumí odmítnout, je přeci tím důvodem toho zdražování. Pochopitelně, když se uzavírají zdroje energií, no tak stoupá cena, teď je to úplně jasné, že jo, když uzavíráme uhelné elektrárny, Němci uzavírají zdroje, tak jde elektřina nahoru, plyn taky. Když prostě se uzavírají zdroje, tak samozřejmě se stoupají ceny energií, když stoupají ceny energií, stoupají ceny potravin, stoupají ceny všech výrobků. Samozřejmě v Americe, v Japonsku a v Číně žádný Green Deal nemají, takže získávají konkurenční výhodu. Evropa jde prostě od 10-5 ekonomicky. Vidíte to i vy na svých účtech, podívejte se, kolik stojí potraviny v České republice.
jak se zdražují auta, jako jo, jak se zdražuje doprava, teď to všichni vidíte na sobě, takže pakliže pan Reichl z toho pro podporuje Evropskou unii, tak podporuje samozřejmě zdražování a politiku Evropské unie. A já se vrátím zpátky, tak jako jaký je závěr, tak znovu se potvrduje, že hnutí SPD je jedinou euroskeptickou stranou, jedinou vlasteneckou stranou, která požaduje suverenitu a svobodu České republiky. Jsme jedinou stranou, která hájí ty konzervativní hodnoty. My prosazujeme referendum o vystoupení z EU, abych šel k odpovědi na tvou otázku. Ten zákon o referendu, včetně možnosti hlasovat o vystoupení z EU a NATO, aby sami občani, vy sami, abyste rozhodli o tom. Ten je podán, už třetí volební období ho podávám do sněmovny. I teď je tam mnou podaný. Už se o něm začalo jednat v prvním čtení v loni. Pětikoalice řekla, že odmítá jakýkoliv zákon o referendu, a hnutí ANO, paní Válková tam vystoupila, ex-ministryně spravedlnosti, poslankyně hnutí ANO, řekla, že hnutí ANO tento náš zákon nepodpoří, právě protože je tam ta možnost hlasovat o tom vystoupení z EU a z NATO. A ANO teďka připravuje vlastní zákon o referendu, kde dali hrozně vysoký kvórum, aby žádný referendum nešlo realizovat. A zároveň tam zakázal lidem hlasovat o členství v EU a v NATO. To znamená, a o veškerých mezinárodních smlouvách mimochodem. To znamená i mezinárodní smlouva, ať je to tady ta s tím, možná se k tomu dostaneme, s tím USA o pobytu amerických vojáků a podobně. Dostaneme. To znamená, je to úplně neuvěřitelná záležitost. Ale no a já se jako nějak jako nezlobím na pana Reichla spro. Já se vůbec nezlobím, to je jiná strana, ať si každá strana dělá svobodně a demokraticky, co chce. Během několika měsíců se prostě plně ukázalo i mediálně, že ta strana pro je prounijní strana, chtějí členství České republiky v Evropské unii. Opakovaně to řekl pan Reichl, opakovaně to řekl. Nikdy neřekl, že chce vystoupit z Evropské unie, neřekl to ani, že chce referendum vystoupit z Evropské unie a že někdy v budoucnu, že se někdy něco rozpadne, to je alibismus. Říkal, že nejdřív musíme se zbavit této vlády, abychom o tom mohli hovořit. No, tak my už o tom hovoříme dávno a nemusíme lavírovat, my to prostě prosazujeme a já nevím, na co se tady čeká a proč se v této zásadní otázce, proč někdo lavíruje. No, lavíruje, on nelavíruje, prostě názor té strany, té demokratické a legitimní, je zůstat v Evropské unii. A mimochodem, to, aby se čekalo na rozpad Evropské unie, to, aby se v rámci pokoušela, aby jsme se pokoušeli reformovat Evropskou unii, což taky říká pan Reichl z hnutí pro, to jsem taky zaznamenal v médiích. To přesně říkala ODSka. A podívejte se, pan Zahradil a spolu jsou v Evropském parlamentu 20 let a zreformovali Evropskou unii. Naopak, přitáhli se šrouby, cenzura, diktát Evropské unie přitvrzuje, diktují nám nařízení, směrnice, Green Deal, všechno. Je to naivní představa. Je to naivní představa, která se, je to na s prominutím ohloupnutí nějakých voličů, ale voliči jsou chytří, takže se nenechají ohloupnout. Podívejte se, kam dotáhla ODSka s tím, že chtějí něco reformovat. Evropská unie je nereformovatelná, vidíme to. Je potřeba tlačit na to vystoupení z Evropské unie. A znovu říkám, SPD, a už jsem to opakoval mnohokrát, my nejsme pro izolaci České republiky. Nikdo to nikdy neříkal z nás. My jsme pro zachování čtyřech základních svobod, jako to bylo bílám EAS, volný pohyb osob, samozřejmě občanů Evropy, ne žádných migrantů, volný pohyb osob, zboží, kapitálu, služeb. To znamená, nikdo se nemusí obávat. Je to v podstatě dneska už platná smlouva o evropském hospodářském prostoru, kterou má s Evropskou unii uzavřeno i Norsko, Švýcarsko. No jasně, Británie a tak dále. To znamená, volný obchod funguje v podstatě dál, ale prostě kromě těchto záležitostí, aby jsme si ty zákony už určovali na národní úrovni a na základě politické reprezentace zvolené ve volbách na té národní úrovni. Takže já musím říct, že s tím panem Reichlem zatím pro zásadně nesouhlasím v tom, že prosazuje členství České republiky v Evropské unii a zastává se Evropské a NATO ještě. Já myslím, že politika NATO je prostě chybná. Mně by se líbil upřímně spíše rakouský model, Rakousko je neutrální zemí a není členem NATO a pojďte se, mají levný plyn. Mimochodem, když jsem u toho plynu, nechci si odbočovat, jenom jednu větu. Viděli jste ty čísla Evropského statistického úřadu Eurostat za loňský rok? Nejlevnější plyn v Evropské unii má Maďarsko. Ano. Ano, nejlevnější plyn v Evropské unii, několikanásobně levnější než Česká republika. Protože má přímou smlouvu s dodavatelem. S Ruskem, ano, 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 je to díky té bilaterální smlouvě s Ruskem. Ano. A dokonce to mě překvapilo, teda až jsem říkal, ano, ono má nejlevnější plyn dokonce ze všech zemí Evropské unie. Ano. A několikanásobně levnější než Česká republika. Naopak my, Česká republika, má nejvyšší nárůst ceny plynu ze všech zemí Evropské unie, 291%, myslím nárůst. A elektřinu máme druhý
druhý nejvyšší nárůst po Rumunsku. Takže takhle to dotáhla Fialová vláda, tohle je politika Evropské unie a prostě, a já s tou expanzivní politikou NATO, na rozdíl toho pana Reichla z Hnutí Pro, já s ním prostě nesouhlasím. Já to říkám na rovinu, já nesouhlasím s tím, s těma konfliktama, který prostě rozpoutávají Spojené státy v Libii, v Sýrii, Iráku. Včetně jednotek NATO. No, no, přesně, vzpomeňte, jak tam nalítly prostě stíhačky státu na to do Sýrie bez mandátu vůbec na to, nic se neděje, je tam tisícinásobně více mrtvých žen, matek a dalších, než za těch v uvozovkách diktátorů. Výsledkem je vlna migrace do Evropy, Amerika je za velkou louží, tý se to logicky pak netýká, no, jako nezlobte se na mě, já chci mír, já nechci válku. Jo, jako, a já s touhletou expanzivní politikou nesouhlasím. I když vstupovala Česká republika do NATO, tak všichni vzpomínáme na ten veřejný slib NATO, že už se to na východ dál nebude rozšiřovat. Teď se mluví o Ukrajině a takhle. Prostě tohleto jenom zvyšuje napětí a ohrožená nebude Amerika. Ohrožení jsme tady my ve střední Evropě. Jako, jo, a já prostě, já nefandím prostě, já fandím České republice. Mně je upřímně řečeno, ale vždyť to víte, řeknu větu, kterou jsem říkal stokrát, mě je ukradený Rusko, Amerika, Německo, ano, chci mít přátelské vztahy, ale pro mě je Česká republika na prvním místě. A když jsou ohrožený, nebo vidím, že jsou, můžou být ohrožený životy našich občanů, naše životní úroveň a naše bezpečnost, já neznám bratra, pro mě je Česká republika na prvním místě. Jako a je mi úplně jedno, jestli to jde z východu, nebo ze západu, nebo z jihu, nebo ze severu. Prostě chci mír, jo, jako, a nechci válku. Teď jsi se zmínil tady o té smlouvě, kterou podepsala tato vláda, musí to ratifikovat parlament. Já teda vůbec nepochybuju, Tomio, že při současném rozložení sněmovny a senátu, že to bude ratifikováno, i kdyby se snažili obstruovat, jak mohli, protože ta, co si budeme povídat, ale jak se díváš na to, za prvé, ta smlouva, ta má 10letou výpovědní lhůtu v podstatě. Jo, protože na 10 let a bez možnosti výpovědi, tak je výpovědní lhůta 10 let. Ano. Za druhé, jsou tam tak zrůdné návrhy nebo požadavky Spojených států, už jsme o tom tady hovořili, velmi rychle zopakuju, území, kde budou americké základny, nepatří pod jurisdikci ani policií, ani právní, teda bezpečnostní ty složky České republiky. Trestné činy spáchané příslušníky americké armády nejsou souzeny u nás, ale musí Česká republika požádat. To za prvé, za druhé. A to je to nejhorší. My jim musíme, to pronájem je zadarmo, ale my jim musíme ty základy za naše peníze postavit. Tak jak co dělat proti této smlouvě? Protože jakmile tady bude, a teďka cituju poradce Ronalda Reagana, Thomase Barnetta, jakmile vstoupí bota vojáka Spojených států na nějaké území, už nikdy neodejde. Tak já se k tomu teda vyjádřím. Já dám příklad ze Slovenska. Slováci to mají tu dohodu a Slováci proti tomu velmi protestovali, i občané v ulicích, takže nakonec se prezidentka Čaputová dostala pod tlak, jak víme, a v podstatě rozhodla o tom, že jak tý smlouvě potřeba mít takovou, jako, jak se jmenuje, vysvětlovací doložku. Jo. A tam v podstatě je plus minus napsáno, tam jsou dvě věty v úzovkách, a to, že ta smlouva neznamená americké základny na Slovensku. Ale přítomnost ano. Možnost přítomnost ano, že jo, tak jak ty říkáš. Ale jakoby, že ne jako nějakou základnu přímo americkou. No, proč o tom mluvím? Protože my samozřejmě jsme tlačili na to jako SPD, na ministryni obrany Černochovou, Janu Černochovou z ODS, aby Česká republika tam tu doložku dala taky k tomu. Fialová vláda to odmítla. Takže to si řekneme na rovinu. Takže SPD je aktivní a Fialová vláda to odmítla. Přitom Slováci si to vymohli v ulicích tohleto a vláda se lekla a nakonec takovéhle aspoň určité změkčení tam mají. Takže jaké jsou další kroky? Po vzoru Slovenska bychom měli jít do ulic a tady bych chtěl znovu pozvat občany na demonstraci SPD proti Fialově vládě, která se bude konat 24. května
od 15.30 v Liberci na Soukeném náměstí. Samozřejmě, že tam vystoupím já osobně také. Bude tam Radim Fiala, Ivan David, Jaroslav Foldina, odborníci Zdeněk Jandejsek, Ivan Noveský a tak dále. A pojďme prostě do ulic, protože na Slovensku to zafungovalo, tam byly masové protesty a SPD, to už je další demonstrace letošní, kterou SPD pořádá. V Ostravě jsme měli plné náměstí Masarykovo, takže pojďte, SPD je prostě, SPD je lídrem opozice a protože jak vidíme, tak ano, tou skutečnou opozicí není, tak vidíme, že oni hlasovali pro vyslání zbraní na Ukrajinu, že jo, a tady tleskali Zelenskýmu, tady Andrej Babiš a spol, takže SPD jediné zůstalo sedět. Po projevu ve sněmovně Zelenského, že jo, video projevu ve sněmovně. Takže SPD je prostě v tomto jedinou opozicí a ani se nedivím, že Andrej Babiš říká, že se SPD nechce vůbec spolupracovat. On to odmítá, tu spolupráci. Ne my chceme spolupracovat, on to odmítá. Ano. Takže já zaznamenávám po svým době řadu dotazů, abychom spolupracovali. Já vám říkám, že já spolupracovat chci v opozici. On nechce, takže prosím, pište Andrej Babišovi, ať spolupracuje se SPD, že on chce spolupracovat s ODS a ostatní spolupracují na krajské úrovni, na komunální úrovni i s dalšími těmi stranami pětikoalice. A protože mu bližší, samozřejmě, protože je pro unijní stranou a my jsme kritický k Evropské unii, takže pište Andrej Babišovi, proč nechce spolupracovat, pište jemu, já spolupracovat chci, abychom prostě ukončili Fialovu vládu. To znamená, tohle to je ta otázka a mě se lidi právě někteří ptají, proč SPD spolupracujeme. My chceme, ale on nechce. Podívej se na to, jak teďka podali tu ústavní stížnost proti té snížené valorizaci důchodu. My jsme přeci říkali, a už teďka už říkají právníci, že to bude odmítnuto, protože my jsme ano říkali, spojte se s námi, se SPD, jsme dvě opoziční strany, zastupujeme 2 miliony voličů, aby ta ústavní stížnost měla co největší legitimitu a váhu. Ale Andrej Babiš řekl, že se SPD spolupracovat nebudou, bude si hrát na svém písečku. A teď, jestli to nedopadne, tak to bude vynáhnutí ano, že ti 3 miliony důchodců bude okradeno. To vám říkám na rovinu, protože když jsme to podali obě strany, my to sami podat nemůžeme, protože je potřeba 40 podpisů poslanců, nás jenom 20, ano má 72, takže oni to sami podat můžou a je na jejich zvážení, jestli nás to k tomu vezmou nebo ne. A oni, Andrej Babiš si radši vybral pro prostě politické hrátky a politické ego jeho, jako, než aby se spojil v dobré věci na záchranu 3 milionů důchodců. To znamená, jsem zvědavý, jak to dopadne, samozřejmě modlím se, aby to ústavní soud přijal, ale jestli to nepřijme, jestli to odmítne, tak má plnou odpovědnost hnutí ANO za to, že 3 miliony důchodců bylo okradeno v průměru 1000 korun měsíčně a jsou vlastně, budou mít plnou odpovědnost i s prezidentem Pavlem a s pětikoalicí. Jako protože ta váha a ta legitimita té ústavní stížnosti se prostě posuzuje. A kdyby jsme to podepsali, kdyby nás nechali připodepsat, ostatně jak víš, tak to byl původně náš nápad. Teď to, jsem o tom chtěl to podání hovit, ústavní stížnosti. Protože si pamatuju, že ty si tady říkal, že půjdete za Andrejem Babišem, aby vám dodal aspoň 21 poslanců na tu vaši ústavní stížnost. No jasně, my jsme to vymysleli. No a pak si ten nápad od nás vzali, že jo? Ukrat. No jasně. Jasně, takže tohle to je styl prostě, takže místo, aby se spolupracovalo a táhlo za jeden pro vás, takže mi to mrzí, že já spolupracovat chci, ale prostě tohleto chování Andreje Babiše je opravdu špatně, takže pište prosím Andreji Babišovi, ať spolupracuje s SPD, my spolupracovat chceme, protože cílem musí být ne nějaké ego, ale cílem musí být lepší životy občanů a ukončení Fialovy vlády. A co týče té smlouvy, tak je to samozřejmě jako problém, jo, protože Fialova vláda minulý týden schválila tu smlouvu s USA, no. schválila tam je to smlouva o budoucí vojenské přítomnosti USA v České republice, která umožňuje americkým vojákům, americké armádě, používání vojenských prostor a budov, a to na leteckých základnách. Čáslav, Pardubice, Náměšť a Mošnov. Mě samozřejmě mi píše spoustu lidí z Moravskoslezského kraje, z Mošnova, protože se samozřejmě bojí, že se potom stane Moravskoslezský kraj, Ostrava prostě terčem útoku, protože samozřejmě jsou tam americký vojáci, tak no, já to taky považuji, že je to za riziko, já tady žádné cizí vojáky nechci. Já tady nechci ani ruský vojáky, nechci tady ani německý vojáky, ani americký, mě jedno, jestli zleva nebo zprava. Že tady cizí vojáci, myslím, že už s tím máme zkušenosti dost druhé světové války z 68. Nebyl jsem na světě, ale samozřejmě všichni víme, o čem mluvím. Budou také moci američtí vojáci používat armádní výcvikové prostory a používat kasárna ve Vyškově, v Rančířově a ve Staré Boleslavi.
Ve všech těchto lokalitách mohou USA stavit vlastní budovy, a to včetně prodejen potravin, otevřených stravovacích zařízení, bankovní služeb, společenský vzdělávací center. Samozřejmě tam platí ta legislativa USA, což mimochodem je velkým problémem i v mnoha těch zemích, které tu smlouvu mají. Nemají zdaleka všechny země NATO, to je potřeba zdůraznit. Mají 24 zemí NATO z celkových 31. To znamená, není potřeba tu smlouvu uzavírat. No a samozřejmě třeba v Japonsku s tím byly obrovské problémy, ale Japonsko má historicky jinou historii trošku, protože tam třeba americký vojáci znásilnili prostě japonské školačky. No a potom samozřejmě se to soudilo podle amerických zákonů. Japonci chtěli, aby se to soudilo podle japonských zákonů, jako to znamená, který jsou velmi přísný, že jo. A takže tohle je prostě nepřijatelný, protože ty americký vojáci tady budou mít status vlastně jakoby ambasády. To znamená, je tam imunita, to znamená, český zákon na ně budou krátký, a to je přeci stát ve státě, je to úplně nepřijatelný, protože Fialová vláda nás tady podvoluje úplně a prostě cizincům, prostě oni Američanům. Oni si totiž budou moci dělat, co chtějí, bezstresně, ano. Při jakémkoliv omezování českých občanů, při jakémkoliv omezování, ty lidi nebudou mít dovolání, protože já si nepamatuju na... Takhle, za tu dobu, Tomio, co jsou ty problémy v Japonsku na Okinavě, kde je jedna z největších základů amerických vůbec, tak tam kromě dvou případů, všechny ty, a bylo jich hodně, těch případů znásilnění, útoku a tak dále, jenom dva případy za celá ta léta předali japonským soudu. No a samozřejmě Japonce to velmi frustruje, protože taky jsou tam problémy na ty Okinavě, občané nechtějí tu základnu, považují to opravdu za takový podřízení, a přičemž Japonska, víme, jednou z tří ekonomicky nejvyspělejší zemí na světě, mimochodem spolu se Spojenými státy a s Čínou, Německo už vypadlo z té trojky, což přesně ukazuje tu ten tristní stav té Evropské unie. A teďka k té smlouvě zavádí ta smlouva, kterou podepsala Fialová vláda z USA, volný režim příjezdu, odjezdu, přivážení jakýkoliv movitých věcí, skladování zbraní, střeliva do těchto prostor, a to bez možností kontrol ze strany České republiky, kontrol celních a tak dále. Takže de facto se bude jednat o podobný princip, jaký je aplikovaná na teritoria ambasád, velvyslanectví, to znamená imunita. Smlouva je samozřejmě pro nás nevýhodná, zbytečná, to je prostě, my to tak vidíme jako SPD. A teďka jaká je ta situace? Ano, bude se o tom hlasovat ve sněmovně, takže tam stačí prostá většina, pak to je do Senátu, my samozřejmě budeme proti. Ale teďka to, co jsem chtěl říct, to je tam ruku v ruce s tím, je tam totiž ještě jeden zákon a je to změna ústavy. Tak. Jo, a to je tam ruku v ruce s tím, takže to jsou dva zákony odlišný. A tu změnu ústavy navrhla Fialová vláda, je to ten článek 43, aby vláda mohla bez souhlasu sněmovny vysílat a přijímat vojáky. Neboli aby vláda mohla bez souhlasu sněmovny vysílat a přijímat vojáky do 60 dnů. A to znamená i americké vojáky. Může samozřejmě to tady být potom americká základna úplně bez problémů, že jo. A my prostě trváme na tom, aby, ale ústavní většina tu pětikoalice nemá, že jo, ve sněmovně. Jo, v Senátu ano, ve sněmovně ne. Takže tady to trošku vázne, postoje SPD je jasný. Jako vázne to ze strany vládní koalice, oni by to rádi prosadili, teď se to tam seklo, ale protože nemají opoziční hlasy. Potřebují 120, že jo, na změnu ústavy. A Fialová vláda tlačí. My jsme samozřejmě proti, protože teď ten stav je jaký? Že teď může vláda vysílat vojáky za humanitárním a záchrannými účely. Nově je tam k tomu ale přidáno, že bude moci na zajištění národní bezpečnosti. Ale potom už se sková všechno. I vyslání, ano, i přijmutí cizích vojáků, nebo vyslání našich. Takže to oni tam chtějí dodat, aby se pod to vlastně skovalo to, že můžou vyslat prostě český občany Bůh ví kam do zahraničí, řeknou Ukrajina je ohrožení národní bezpečnosti a pošlou naše vojáky, nebo prostě naše občany v rámci třeba mobilizace pošlou je na Ukrajinu, s kterou nemáme vůbec nic společného, nejsou ani NATO, ani sousední zemí prostě. Ani není jsou členskou zemí Evropské unie. No jasně, a stejně tak můžou říct potom Fialová vláda, no to ona je ohrožená národní bezpečnost, tak sem přijmeme americký vojáky. Pro nás je to prostě úplně nepřijatelný tohleto. A znova říkám, pojďme do ulic a připomenu, že SPD nejbližší naše demonstrace je 24. května 2023, teď 24. 5.
15.30 na Soukeném náměstí v centru Liberce, tak pojďme, ať je nás tam co nejvíc a je potřeba, aby vy občané jste nám, prosím, pomožte nám, ať je nás co nejvíc, ať dáme Fialové vládě. A mnoho lidí si říká, jestli mají demonstrace smysl. No jasně, že jo, všechno má smysl, cokoliv má smysl. Jako cokoliv čím má, větší, tím lepší. Čím větší, tím lepší. A no a musíme do toho, jak jste si možná všimli, dosledujeme sociální sítě SPD a mimořádně se snažíme být aktivní. Pořádáme jenom letos 80 besed s našimi poslanci, 80 besed veřejných všech větších městech v České republice. Dnes probíhá, zítra už několik besed souběžně po celé České republice a i příští rok, prostě abychom podali občanům informace, aby se mohli ptát, aby potom, aby prostě média, veřejnost, podporovatelé Fialovy vlády věděli, že SPD s našimi názory má prostě podporu občanů, je to hrozně důležitý, tak přijďte ve vašich městech, obcích, ty pozvánky jsou všechny na mém Facebooku, na mém Instagramu, no a přijďte takhle podpořit nás názorově, aby jsme ukázali, že ta podpora je těch našich názorů. Víš, co jsem zvědavý, Tomi, jo? Děkuju. Jak se u toho ústavního zákona týkajícího se těch cizích vojáků tady u nás, jak se k tomu postaví hnutí ANO? Protože hnutí ANO je teď, vás je 20, vy jste zásadně proti tomu. To znamená, oni mají 108. Myslíš si, že oni budou ANO bránit tomu přijetí toho ústavního zákona? A nebo se tam najde o něch 12 poslanců, kteří jakoby budou proti rozhodnutí Babiše, jak to bude říkat, a tu ústavní většinu jim dají? No, já to řeknu jako vždy popravdě a poctivě. Ano. Ta situace dneska je taková, že hnutí SPD vyjádřilo jasně odmítavý postoj, proto za náma, s náma už se nejedná o tom. Protože my už jsme vládě řekli, že prostě s našimi hlasama nemůžou počítat. Jasný. Takže je to jasný principní postoj. Hnutí ANO se ještě definitivně nevyjádřilo. Proto probíhají jednání tam mezi vládou, ministryně Černochová a podobně a hnutím ANO. Mm-hmm, a teďka v tuto chvíli tu změnu ústavy, je to tam ve sněmovně podaný, ale vláda to teď netlačí, protože nemá ještě projednané hlasy hnutí ANO. Takže hnutí ANO zatím neřeklo, že to podpoří, ani neřeklo, že jsou proti. To znamená, samozřejmě závisí to teďka na nich, nicméně už to, že lavírují, už to, že vlastně to principiálně neodmítli na úvod, no tak já myslím, že je to opět jako zcela příznačné a i když ve finále řeknou, že to třeba nepodpoří tu ústavní změnu, tak už to, že vůbec připouští jednání na toto téma, vůbec, že se jako tam lavíruje, že se tam vyčkává, tak vidíte zase další principiální rozdíl mezi SPD a hnutí ANO, kdy prostě SPD v tom má v těle těch zásadních otázkách celé jasno. To mělo na nátlak. No a mimochodem, a to už ani nemluvím o panu Reichlovi z Nutí Pro, kde ten místo předseda Vacek jenom zopaku řekl, že podporuje na to. No tak to je opravdu, což hlavním vlastně vedení na to rovná se USA, že jo. Tak to je opravdu, a můžou tady stokrát pak se tady vymlouvat, tady pan Reichl, že to myslí, že třeba až někdy budoucnu, třeba, prosím vás, co to je za alibismus, tak tady zásadně řeknu principiální stanovisko, prostě nesouhlasím s Evropskou unií, pak že nesouhlasí, jo, ale to není pravda, jak víme, naopak v médiích opakovaně proběhlo, že podporuje členství České republiky v Evropské unii. Jo, a tohle to, že budeme kritizovat Evropskou unii, ale chceme být zároveň členem a odmítáme referendum vystoupení z EU. Tohle už jsem slyšel tisíckrát, tak víla lavírování. To není politika SPD a já si myslím, že se to všechno vyjasnilo velice rychle. Tak teď jdeme na další téma. Na nátlak opozice i veřejnosti zatím minister, teďka nevím, jestli to byl Stanjura, nebo který, nedali ten návrh vlády na odchod do důchodu v 68 letech na pořad jednání. Zatím se to o tom nejednalo. Ne, ne. Tam je ta situace jiná. Oni v rámci toho konsolidačního balíčku, neboli té reformy veřejných financí, oni součástí toho udělali i důchodovou reformu. To chápu, protože je to samozřejmě o velkých financích. Takže ty podrobné kontury by měly být zveřejněny zítra v poledne. My máme zástupce
jednoho v té důchodové komisi, nakonec jsme si to vybojovali, že tam má jedno zástupce hnutí ANO a jedno zástupce má SPD. Nicméně jenom jednoho a jsme tam drtivý menšině, že jo? No, tak logicky, to je tam jako poměr 10:1, že jo? Takže my jsme si to vybojovali z toho důvodu, aby jsme měli informace, jo? Aby pak neřík, aby jsme měli informace, aby jsme věděli prostě v přestihu, aby jsme to mohli analyzovat a podat informace a samozřejmě říkat naše nesouhlasná stanoviska s tím tím. A ta situace ohledně toho věku do důchodu je přeci teďka taková, že oni neřekli, že jsou proti odchodu, proti zvýšení odchodu do důchodu. Naopak, oni říkají... Kdo oni? Vláda? No, pětikolka. No jasně, Jurečka, jako jo. Jurečka. Ministr práce sociální věcí jen doma na starosti, vicepremiéra, předseda KDU ČSL. Tak to se rovná vláda, že jo? Tak přeci ta situace je taková, že chtějí zvyšovat věk odchodu do důchodu, ale chtějí to třeba v tuto chvíli... ale uvidíme zítra, protože to, co jsme slyšeli my, tak bylo jasné. Chtějí zvyšovat věk odchodu do důchodu, ale chtějí to diferenciovat podle toho, jak dlouho máte odpracováno a tak dále. Ale to, že třeba chtějí to zvyšovat, to prostě přeci ta informace padla jasně ze strany ministra Jurečky. Budou se to snažit třeba možná i po něco poskovávat, ale to si myslím, že bude úplně jasné. Vycházím z toho, že on potom nějakým si vystoupení řekl, že o odchodu do důchodu v 68 letech se zatím nejednalo. Pozor, o tom se nejednalo, jako oficiálně, oni to jenom řekli, ale zároveň řekli, že budou prosazovat zvýšení odchodu do důchodu nad 65 let. Hmm. Pozor, takže takže uvidíme, s čím přijdou. My s tím samozřejmě zásadně nesouhlasíme s PD. My zásadně nesouhlasíme se snížením valorizace důchodu a zásadně nesouhlasíme se zvýšením odchodu na 65 let. Pro nás je to červená linie a přes tyto dva parametry nejde vlak. A opravdu je to tristní, protože dneska, když jsem slyšel na tiskovou konferenci ministra financí Zbyňka Stanjury, což je místopředseda ODS, jak on už se vymlouval, jak jednal s prezidentem Petrem Pavlem. On sice neodhalil žádné detaily toho konsolidačního balíčku, to řeknu až zítra, ale jedna věc mu ujela, jak už se začíná vymlouvat alibisticky, řekl, no že přeci potřeba si uvědomit, že sněmovna zvýšila v letošní rok výdaje státu. Sněmovna! Jo, a řekl, že jsou to výdaje na obranu. Jaká sněmovna? To si tam prohlasovala ve sněmovně vládní pětikoalice proti SPD, my jsme proto nehlasovali, jako jediní, kdy si zvýšili výdaje na zbrojení na 2% HDP, to znamená o 38 miliard korun, najednou. To si prohlasovala vládní pětikoalice s hnutím ANO. Ano, hnutí ANO proto hlasoval taky. My jsme byli jediný, kdo hlasovali proti, protože my říkáme, že český stát nemá na to, teď se všechno dělá na dluh už teďka. Ale na ohromný dluh. To znamená, oni, protože to naslibovali Američanům, tak teďka dostane armáda o 38 miliard víc. Dobře, já jsem pro modernizaci armády, to říkám vždycky, ale za na to musíme mít. A za druhý, za co to armáda bude utrácet? Jako, vždyť si vemte, oni chtějí nakupovat nejdražší americký stíhačky F-35 za 100 miliard, jenom pořizovací cena. Přitom nám Švédové nabízí modernizaci stávající Gripenů mnohonásobně levněji. A teď vláda zároveň říká, jo dobře, tak nasypeme Američanům na předražní zakázky 38 miliard navíc. A zároveň zvýšíme daně občanům a snížíme valorizaci důchodu. No tak to je hnus teda. S tímhletím já souhlasit rozhodně nebudu, nesouhlasíme s tím. No a co s tím? No tak prosím o podporu ve volbách. Příští rok jsou volby do Evropského parlamentu, krajské volby. Pojďte k volbám a prosím vás o podporu SPD. Jinak to nezměníme. Jinak to prostě nezměníme. A jak říkám, my spolupracujeme s ostatními stranami, s Trikolorou například, úspěšný komunální volby. Plánujeme spolupráci i pro další volby. Takže SPD spolupracujeme, my nejsme solitéři, ale spolupracujeme s těmi, kdo chtějí spolupracovat. Že jo? Když to jenom nechce, tak... V té armádě tam, jo, byl vojenský odborník, skvělý Jaroslav Štefec, tak ten tady minulé, když u mě tady byl, tak řekl naprosto jasně na plná ústa, že je potřeba změnit vůbec systém české armády, no. Protože česká armáda, tak jak je v současné době, není českou armádou, protože to není armáda, která je obraná, ale je to expediční sbor. To znamená, jestliže vy, SPD, říkáte, že je nutná modernizace, nebylo by od věci říkat, je nutná totální změna vojenské doktríny v České republice na národní obranou armádu a nikoliv útočný expediční sbor? No, mě trošku vždycky mrzí, protože tuhletu větu já jsem říkal médií snad 50krát i v televizi.
a už za uplynulé roky dokonce. A mrzí mě, že bohužel ten mediální prostor je tak velký a samozřejmě lidé slyší kolem sebe tolik informací, že si to málo kdo vlastně, bohužel si to málo kdo zapamatuje, že už to říkám několik let a přesně to, co ty jsi říkal, několik let a už jsem to říkal i u vás pořadu. A jako vždycky je mi líto potom, že si to lidi potom nepamatují, ale to není kvůli lidem, protože informací je spoustu, lidi mají starosti, chodí do práce, mají prostě rodinu, děcka, to všechno je v pohodě, ale prostě chtěl bych, aby i tuhle tu věc si občané zapamatovali, že už to několik let říkám a že je potřeba změna strategie. Ten výraz, že česká armáda má je dneska expedičním sborem pro zahraničí, zahraniční mise, to já už jsem použil poprvé asi před 5 lety i v médiích, i v televizi, a že je potřeba změnit strategii prostě české armády na to, aby prioritou byla obrana českého území a českých občanů, to jsem říkal za 50 let, ale i v televizi hlavních jsem to říkal mnohokrát. To znamená, říká to i samozřejmě náš expert SPD, poslanec Radek Vích, plukovník ve výslužbě. Takže to s tebou úplně souhlasím, mimochodem ta výzbroj by z toho pohledu byla i levnější, co vím. Za prvé a za druhý naprosto jiná. Naprosto jiná, přesně. Jo? Takže prostě my jdeme na ruku opravdu Fialova vláda i Andrej Babiš, jak víte. Ano. Tak šel na ruku přesně na tu a těmhle těm požadavkům. A teď na to nejsou peníze a no a znova říkám, jedině jak tohle to můžeme změnit a teďka budou zvyšovat daně a už snížili důchody. Jak víte, tak vloni vzala Fialová vláda 14 miliard zdravotním pojišťovnám, takže se zhoršil standard zdravotní péče. Tak zkuste. No tak podívejte se, jak to jako dneska, jak dlouho se čeká na zákroky, nejsou léky, jak dlouho občané schání zubaře třeba, no tak zubaře na pojišťovnu, to abyste v některých regionech vůbec jako nenaleznete. Takže to jde od 10 k 5 místo, aby se situace zlepšovala, hlavně, že je ale 38 miliard navíc na dluh zase na zbrojení. To znamená, já bych prostě radši nezbrojit, tak bych radši opravdu diplomaticky jednal o míru, a to SPD jako jediné, tady už to říkáme i v souvislosti s tím konfliktem na Ukrajině. A podívat se na tu špínu mediální, co týče jako některých novinářů, kteří řeknou, že když chcete mír, takže jste proruský. To jsou takový, prostě omlouvám se, jako to jsou tak podlí lidi, kteří lžou prostě úplně neskutečným stylem, váleční štváči prostě, včetně premiéra Fialy, který prostě nám tady v loňináře řekl, že Česká republika je ve válce. Proč lže? Proč nás tady prošíří poplašnou zprávu? To je úplně neuvěřitelné, co se tady děje. A když chcete mír, tak vás označí na to, že podporujete Rusko. To s tím nemá nic společného. Já žádný Rusko nepodporuju. Já nepodporuji ani Ukrajinu. Já podporuji Českou republiku a mě v České republice a naše občany. Jako to je prostě válka dvou postsovětských republik se znaky občanské války, která se upřímně my s tou válkou nemáme nic společného, řeknu to na rovinu. A my si prostě hleďme toho, aby tady byl mír v našem regionu a ne aby se tady pošťuchovala, aby jsme tady eskalovali válku. A Amerika se směje. Tak veliký peníze. No to Fialová vláda, jak víte, ještě chlubí, ano, že v poměru k HDP České republiky, že jsme prej nejlepší v posílání peněz Ukrajině. Takže se dalo přes 50 miliard Ukrajině na dluh a teď není a samozřejmě jsme na to upozorňovali oni, že nebudou peníze na naše důchodce, jak invalidní, tak starobní, vdovské, siročí. Teď už pocítí teďka všichni od června, že ta valorizace, že jo, se sníží o tisícovku. My jsme byli proti, že my jsme to obstruovali 5 dní v kuse, mluvil jsem i 7 hodin v kuse, že jo, a tak dále. To znamená, využili jsme všech možností. Takže ta situace je samozřejmě tristní, co s tím znova říkám. Už bych se opakoval po třetí, přijďte na demonstraci do Liberce, budeme pořádat další demonstrace, přijďte na naše besedy. My všude šíříme ty fotografie, kolik prostě nás podporuje, aby viděli ty konkurence a novináři, jakou má SPD podporu s těmito našimi názory. No a v podstatě za rok jsou volby, důležité eurovolby. Už se zase těším fozovka na ty lži, kdy budou zase pětikoalice šířit. Jak to, že SPD kandiduje do Europarlamentu, když jsme proti Evropské unii? No tak tomuhle tomu argumentu může opravdu věřit úplný hlupák. Takže to znamená, že když nejsme spokojeni s Fialovou vládou, že nemáme kandidovat do sněmovny, přeci to je úplně stejná logika. Protože naopak je potřeba kandidovat, aby tam byl oponentní názor, aby jsme minimálně stížili situaci té politické konkurenci. A naopak, aby jsme se dostali k moci my, to znamená, je potřeba kandidovat do Evropského parlamentu. Ale navíc. Jako jo, aby tam právě byl ten oponentní názor, tak, který je proti tomu diktátu Bruselu. Mělo by tam být z těch vlasteneckých opozičních stran,
A řekli jsme si, že tady je v podstatě jenom jedna ta strana. Tak ono v té vlastenecké frakci ani v Evropském parlamentu může být jenom jedna strana za jednu zemi. No takže stejně, i kdyby tam teoreticky čistě se tam dostala nějaká jiná strana, kromě SPD, tak stejně tam bude jako kůl v plotě a bude tam zbytečná. Takže to bych chtěl zdůraznit i posluchačům Svobodná rádia. Že té vlastenecké frakci, kde je právě tam Marine Le Pen, Matteo další. Za každou zemi tam může být jenom jedna strana. Jako, a tam je dlouhodobě SPD už roku 2015. Jako, to znamená... Mluvím o tom, že je důležité, aby do Evropského parlamentu, že máme jenom 22 poslanců v Evropě, tak aby tam šlo co nejméně z těch kandidátů postavených pětikolkou a ano. Co nejvíce kandidátů národního pro-českého myšlení. Je to tak, my musíme vytlačit co nejvíce kandidátů ve volbách té pětikoalice. Potažmo hnutí, ano, musím na rovinu. Ano. Protože to, co předvádí paní Jourová a paní Charanzová, jako jo, ano. To je úplně prostě, to ty šikanují Maďarsko-Polsko. Prosím vás, jestli někdo věří... Jsou to členové Aspenici. No, ale tak je to hnutí, ano, Andreje Babiše, že on si ty kandidáty já ty vybral tam schválně. Andrej Babiš je také v Aspenici. No, a takže prostě jako to, že mě, jako kandidátka Andreje Babiše je prostě už druhé, už po druhé volební období si Andrej Babiš vybral paní Věra Jourová, no, tak já myslím, že to už nezasluhuje komentář. Takže tady o vlastenectví nemůže být ani řeč. To je prostě hraný jenom, hraná opozice. A je to přeci úplně smysl. Mimochodem, té konference minulý týden v tom Maďarsku se zúčastnilo SPD taky, že jo, naše delegace, že jo, kdo sleduje naše sítě. No a samozřejmě, jak víte, tak maďarský Fidesz Viktor Orbána je, my máme uzavřené mezi Fideszem a SPD uzavřené memorandum o spolupráci, takže on to vypadalo, že tam byl Andrej Babiš, ale hnutí SPD partnerem Fideszu a naše delegace tam byla taky. Je nutné, aby si to říkal, protože samozřejmě Babiš o tom neřekne ani slovo. No samozřejmě, že ne, no, tak on má výhodu, že je ex-premiér, proto se s Viktorem Orbánem potkával prostě v Bruselu. My samozřejmě v tomhle tom, že jsme byli v opozici, tak máme trošku nevýhodnou pozici, nicméně faktem je to, že je maďarský Fidesz je partnerskou stranou SPD a samozřejmě i naše delegace tam samozřejmě v té Budapešti aktivně byla. To znamená, chtěl jsem jenom říct, že samozřejmě ta situace v tom Evropském parlamentu, ty eurovolby budou velmi důležité, budou příští rok v červnu, bych chtěl jenom zdůraznit, už víme termín a je potřeba právě, myslím, že máme kvalitní europoslance Ivan David a podobně a já chci říct, že i kandidáty máme kvalitní a je potřeba právě nutně do toho europarlamentu opět uspět. V minulých volbách do europarlamentu jsme měli skoro 10% a chci za to voličům poděkovat. A pojďme mít ne dva europoslance, pojďme mít 3 aspoň, a aby jsme co nejvíc prostě posílili tu naši vlasteneckou frakci. A znova chci zdůraznit, že důležitě netříštit cíly, protože pakliže by náhodou uspěla nějaká jiná strana, tak už jsme si řekli, že pan Reichl spro, když prosazuje členství České republiky v Evropské unii. On sám bude kandidovat do parlamentu. No tak to... Tady mi to včera prozradil v rádiu. Tak volit tam stranu jako vlastenec přeci snad nemůže volit stranu, která říká, že je pro členství v EU a podporuje NATO. To je proti suverenitě České republiky. Takže to se ale vyjasnilo. Takže teď je důležité, že tak jako tak v té vlastenecké frakci, která jenom ta frakce může něco prosazovat být oponentem, protože nás tam kolem 80 europoslanců ze všech různých zemí, rakouský svobodný jsou tam a další Belgičani a podobně. My je známe, všichni se známe léta, spolupracujeme, komunikujeme. Takže samozřejmě v té vlastenecké frakci, která je jedinou tou vlasteneckou frakcí, protože na tu frakci musíte mít tuším 8 národností, takže nikdo žádnou novou ani dohromady nedá, že logicky, tak bude to jenom pokračovat po volbách tato frakce, kdyby se přejmenovala a podobně, případně se rozšíří, tak tam stejně za každou zemi může být jenom jedna strana. Toto za, i kdyby tady vznikla nějaká nová vlastenecká strana, jakože tady zatím žádná nevznikla nová, to už jsme si teďka vysvětlili, že jo, tak vlastně ona tam bude jako kůl v plotě, takže vlastně... A nebo by se museli přidat ten její poslanci do ty vaší frakce. No ale museli by vystoupit z té strany. Ale museli by vystoupit Jo, museli by vystoupit do SPD, což je samozřejmě zbytečný, to je zbytečný risk vlastně i pro ty voliče, že jo, že proč by to dělali. Takže v podstatě v okamžiku, že vlastenecky smýšlející volič a euroskepticky smýšlející volič by vlastně volil někoho jiného než SPD a já vás prosím o tu podporu, ať netříštíme síly, tak vlastně zaplatí na 5 let jenom plat europoslance někomu, protože on tam stejně bude jako kůl v plotě. Ano. To je vlastně úplně vyhozené hlasy.
On bude jenom kůl v plotě, protože v žádné frakci nebude. A jak v nějakým, já nevím, 700 členem europarlamentu, jak tam je jeden europoslanec, asi něco bude dělat. No nic neudělá. Když má jenom minutu na projev, že? No jasně. A jenom občas. No, takže v tom europarlamentu máte šanci vytvořit tlak v těch zásadních věcech. Pouze prostě s frakcema. Pouze, když jste součástí frakce. Ano. A znova zdůrazňuji, součástí frakce může být tam jedna jiná strana za každou zemi. SPD součástí frakce, to je to vlastně 8 let, takže budeme jít do budoucna. Znám se osobně, jsme přátelé s Marine Le Pen, samozřejmě s Matem Salvinim, s dalšími. To znamená, ta spolupráce funguje, výbory tlačíme a samozřejmě potřeba v tomhle tom pokračovat a nezačínat od nuly. Takže tady ty eurovolby si je důležité, abychom skutečně netříštili síly, protože potom by byla škoda. Vždyť se podívejte, jak dopadl pan Mach za Svobodný. Neprosadil vůbec nic a pak ještě položil mandát. A ve finále během volebního období položil mandát a zavřela se voda. Je to škoda, protože já jsem si pana Macha ze Svobodných za některé názory ty euroskeptické vážil. A my jsme mohli zavřela se nad ním úplně voda. Ano, ano. Takže vidíte, jak je to úplně vyhozený hlas. Když vlastně dáte, když občany dají hlas vlastně někomu, kdo vůbec není vlastně slabý a vlastně se tam ani pořádně neorientuje, takže proto v tom Evropském parlamentu, protože proti nám stojí silní soupeři, ti zastánci toho, ty bruselské politiky, tak musíme to skutečně nakoncentrovat, je to můj názor, jo, můžete souhlasit, může souhlasit, nemusí souhlasit, je potřeba na to koncentrovat skutečně už tam, kde k té straně, což je SPD, že jsme už součástí té frakce, budeme jí součástí té frakce, aby jsme prostě mohli už byli co nejsilnější, že jinak znova říkám, když tam bude někdo solitérní, úplně nový, který s tím pádem žádné ani frakci nebude vlastnecké, no tak budete platit 200 tisíc měsíčně čistého plat nějakému člověku 5 let z 10 asistenty a výsledek bude nula. To si myslím, že je opravdu nepřijatelné, je to škoda. Tak vážení posluchači, máme víc jak 21. hodinu, je čas na přestávku, takže vy můžete psát SMSky už během přestávky, když pustíme jako první hymnu SPD. Tak a potom další písničky. Na telefon do studia Beta 731 720 756 a od čtvrt na 10 budete moct i volat přímo do vysílání. Takže my si teď dáme s Tomem Okamurou 4 hodinky přestávky. Je co nejmín zrad a strát, ať naše země může zrát, ať naše země může zrát. Českou vlajku nedat za jinou, přát jí nad rodnou krajinou, svobodně, radostně vlád. Zalidí férově rád, ať víme, co se skrývá v dějinách, a svárům s Bohem už můžem dát. Českou vlajku nedat za jinou, přát jí nad rodnou krajinou, svobodně, radostně vlád. Společně procházet životem vojnosti, vykročit ke štěstí, cílit starostí a srdce do toho dát, celé srdce do toho dát. Za lidi férově hrát, chrání svůj národ, svůj stát, chrání svůj národ, svůj stát. Za lidi férově hrát, chrání svůj národ, svůj stát, chrání svůj národ.
i srdce do toho dá. Tak máme po přestávce, ještě jednou tady vítám Tomio Okamura. Dobrý večer tobě i posluchačům. Tak a jdeme rovnou na otázky. První otázka, která přišla ještě před pořadem, tak ta zní, abych přečet všechno. Dobrý večer, chtěl bych se zeptat pana Okamury na vyslání zástupce české vlády na sjezd Landsmannschaftu. Prý je nutno hledět do budoucnosti. Možná by neškodilo ohlédnout se do minulosti, kdy otcové současného sudeťáckého potěru hajlovali jako diví a nikdy se za svůj podíl na rozbití tehdejšího Československa neomluvili, píše Honza Soseka. Tak děkuji za ten dotaz, to jsme probrali v první části pořadu a v podstatě s vámi souhlasím. Takže tady je nutné to, co tam píše Honza Soseka, že by se mělo, nikdy nemělo zapomínat na minulost, co se teďka v současné době strašlivě moc děje a v podstatě se ohýbá historie jako nikdy předtím. Tak samozřejmě poučit se z minulosti je důležité i pro budoucnost, což si myslím, že každý aplikujeme i ve svých rodinách, ve svých životech. Když vás někdo napálí, když se někde spálíte, tak si z toho vezmete do budoucna po naučení. Takže já s vámi principě souhlasím a v první části pořadu jsme to všechno podrobně vysvětlili, že jo, pochopitelně. Tak tady mám první telefonát, takže vezmeme si sluchátka, vydržte chviličku. A tak už se slyšíme. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžete hovořit? Já můžu hovořit? Ano, už máme sluchátka. Dobrý večer, já vás zdravím z Brna. A chtěl bych říct panu Okamurovi, že se krásně rozhodnil, že pan Fiala je sudeťák a že je vlastizrádce, ale tohle musí říkat na Primě v České televizi a na Barandově, protože jestliže řekne televizi, že je neschopný, tak to je málo, že pan Fiala, pan Evropa znamená zrušení státnosti a zrušení ekonomiky. A tohle musí být první věta, když je v televizi, jinak je ta politika jeho polovičatá. Dobře, děkujeme, poslouchejte odpověď v rádiu, prosím. Tak děkuji za tu otázku. Já jsem o tom samozřejmě v médiích v minulosti už mluvil několikrát, vzpomeňte i na moje veřejná vystoupení ve sněmovně, kdy jsem o sudetoněmeckém landsmanšaftu mluvil a pojmenovával jsem i veřejně, bylo to i v televizi, bylo to i v médiích. Nicméně myslím, že můžeme mít různý názor na to, co je tou první větou důležitou. No, nezlobte se na mě, já s váma trochu tady nebudu souhlasit, protože v okamžiku, že podle, určitě máte pravdu, že to je závažné téma, ale v okamžiku, že podle statistik miliony českých občanů žije pod nebo na hranicí chudoby, že nemají peníze ani na dostupné bydlení, že nejsou životně důležité léky. Jo, jako dneska mi psal zrovna pán, tak jsem obtelefonovával své známé lék na rakovinu, nutně, který potřebuje, v České republice není. A na základě majitelů lékáren, kontaktovala i Karla Maříková, naše poslankyně, zapojil se mi našeho poslance Honzu Sílu, kde lékaře Karla Maříková je zdravotní sestra, tak ten lék má být v dispozici v České republice předběžně až v červenci. Přitom je to životně důležitý lék. To znamená, já si nejsem jistý úplně, určitě důležité téma, ale jestli první větou má být toto, možná ano, já si myslím, že první větou v současné době by spíše mělo být, aby jsme zajistili, aby jsme přitlačili na vládu, už půl roku není dostatek základních léků v České republice, antibiotika, léky prostě na další důležité prostě nemoci, které jsou nutně důležité pro ty naše občany, spoustu lidí prostě se dostává do exekucí, nemají ani na důstojné bydlení, prostě já si prostě myslím, že teď v tuto chvíli ta priorita s větou, kterou bych měl začínat vůči Fialově vládě, jsou trošku jiné věty, nicméně nesnižují tím význam a
nepovažujte za polovičatou politiku, když nezačnu větou o sudetoněmeckém landsmanšaftu nebo o panevropské unii. Já si myslím, že polovičatá politika by naopak byla, kdybych nebojoval právě proti tomu zdražení a proti tomu, aby lidi vůbec měli ekonomicky udržitelné životy a tak dále. Takže souhlasím s váma, je to závažné téma, ale asi se můžeme rozcházet, jestli teď v tomto okamžiku to má být první věta, druhá, třetí nebo pátá, ale určitě by to měla být jedna z předních vět. Jestli se mnou budete souhlasit, děkuji. Já jsem tady komunikoval s naší jednou posluchačkou, ona mi teď odpovídá, ale já si myslím, že to je tak závažné, že to přečtu i tady do tohoto vysílání. Ano, pan Reichl včera poukazoval na Orbána, že setrvává v Evropské unii. Musíme počkat, až se rozpadne. Libuše Dosedilová píše z Brna. Ale já jsem včera neměl čas ani říct jednu věc. Viktor Orbán řekl veřejně v projevu, když mu Evropská unie vyhrožovala, že mu zastaví jeho platby z Evropské unie, povinné platby do toho státu, že v tom případě by Maďarsko přestalo platit povinné částky do odvody do Evropské unie, což by se fakticky rovnalo jeho odchodu. Je to tak. Takže... A tady bych rád jenom upozornil, znova říkám, maďarský Fidesz. Máme uzavřené memorandum partnerské mezi Fideszem a SPD, takže když se tedy vrátím k panu Reichlovi z Nutí Pro, tak to je prostě, oni nejsou partnerem Viktora Orbána. SPD je partnerem Viktora Orbána. Potažmo ano, pravdou i hnutí ano. Ale takže to je jedna věc, že vlamovat se do otevřených dveří, nebo prostě tam to už je jedna věc, ale druhou věcí je, že Viktor Orbán, my hledáme naše partnery, kteří mají podobné názory ve všech evropských zemích. Mám na mysli SPD, že hledá ve všech evropských zemích, my už jsme o 10 kroků dál, že jo. A než třeba ta strana pro, nebo mnohem víc možná. A oni se do těch dveří už prostě nevlomí, protože tyhle ty vlastenecké strany, jak jsem říkal, oni mají prostě jednoho partnera maximálně v případě Maďarska dva, ale prostě už nemají tři. Většinou s členem té vlastenecké frakce je taky jenom jedna strana. A mimochodem, proč o tom mluvím? Maďarský Fidesz není členem té vlastenecké frakce. Není, ano. Pozor, on byl naopak členem takové, Lidovců, ano, velmi prounijní frakce. Takže samozřejmě my s drtivým většinou názoru, s většinou, s Viktorem Orbánem souhlasíme, ale chybí nám tam ještě ten krok od Viktora Orbána, aby vstoupil do té vlastenecké frakce. Podobné je to i s Polskou právo a spravedlnost, kde také máme navázané kontakty, ale doufám, že právě po těch volbách do Evropského parlamentu, že by se mohli vytvořit jednu vlasteneckou frakci, mluvil jsem o tom i s Marine Le Pen, samozřejmě to je vlastně cílem nás, těch euroskeptických stran. Takže samozřejmě takový je stav. Viktor Orbán, znova říkám, je to naše partnerská strana a moc bychom si přáli, abychom společně vytvořili tu jednu velkou vlasteneckou frakci, kde, jak říkám, může být za každou zemi pouze jedna strana a tou je SPD, protože my už té frakci jsme. Mám tady další SMS-ku a teď jsem se při čtení musel smát, usmívat se. Potom řekneme proč. Dobrý večer, pánové. Moc hezky se poslouchá pan Okamura. Co říká? Asi. Ale já už tomu nevěřím. Bylo by skvělé, kdybyste to, co říkáte, mohl předvést ve vládě. Vždycky, no to by bylo výborné, kdyby jsme byli ve vládě. Počkej. Vždycky jsem SPD volila, ale kdyby byly zítra volby, nejdu, protože nemám koho volit. Nevěřím nikomu. Ani Reichlovi, Vrábelovi, ani SPD, prostě nikomu. Všichni jste pro mě koníci z jedné stáje, který pase jeden stejný páníček. A největší problém alternativy a vlastenců je vaše ego. Asi tak, Monika. Dobrý den, paní Moniko, děkuju za tu zprávu. Jenom mi tam chybí to upřesnění, kdo mě pase, abych se to teda dozvěděl, protože o Kamurovi je známo, že právě nejsem zlobovatelný nikým, že prostě jdu vždycky pevně za programem. Ostatně všichni, myslím, mi posluchači vidí, jak mě tady omlacujou média a politická konkurence zleva zprava. Nikdy jsem neustoupil, nikdy jsem neuhnul z programu. Nikdy jsme hlasování nezradili program. No tak samozřejmě můj názor je ten, že nejít k volbám, že je ta nejhorší možná varianta, protože nejít k volbám znamená, že dáváme prostor
prostor Fialovi vládní pětikoalici. A to je ten ten problém. Proto jsem vás chtěl poprosit, naopak děkuju za tu zprávu, zvažte tyhle ty okolnosti. Není ten, kdo by se zalíbil všem, ale právě neúčast vole ve volbách, znechutit občany, aby nešli k volbám. To je právě cílem i té naší konkurence a my naopak chceme, aby co nejvíc vlastenecky smýšlející konzervativně smýšlející občanů přišli k volbám, aby SPD bylo co nejsilnější, aby jsme mohli vytlačit právě ty poslance vládní pětikoalice, co nejvíc jich vytlačit, a to můžeme jenom právě to účastí ve volbách. Tak pro paní Moniko, zřejmě posloucháte pana Kollera, který tohleto totiž tvrdí. Tak poslouchejte. Pan Koller byl velkým příznivcem SPD, protože SPD ho dokonce nominovalo do Rady České televize, ale proti tomu se zásadně postavil Andrej Babiš, který řekl, že takového člověka tam nechce, a věděl asi proč. V loni, v létě, byl pan Koller na výslechu v Národní centrále proti organizovanému zločinu, který vyslýchali i mě a předali mě soudu, a od té doby otočil o 180 stupňů. Všichni to, kdo jste nás poslouchali a poslouchali jste potom jeho projevy, tak to všichni vidíte. Usmíval jsem se proto, že on o Okamurovi a o Kapalovi mluví jako o NATO Okamura a NATO Kapal. A teď si vemte, paní Moniko, že to říká člověk, který byl ve dvou misích NATO a byl za to velmi, ale velmi bohatě placený z vašich daní. Takže to je přesně to, co on má teď za úkol. Protože on tady prohlásil věci, které jsou stíhatelné, a oni mu řekli, aby se otočil, jinak že ho budou stíhat. No a pan Koller poslechl, a tak teďka čtí oheň a síru nejen na SPD, na Tomia Okamuru, ale i na Vladimíra Kapala, a mluví o mě jako NATO Kapalovi. Já jsem na rozdíl od pana Kollera, takto pro mě už není nic jiného než tlučhuba a lhář, tak jsem nikdy nebyl příznivcem a placen žádnou organizací NATO jako on. Takže jestli, paní Moniko, panu Kollerovi věříte, tak je mi vás líto. Já jsem hovořil s člověkem, kterého Koller, a záměrně neříkám pan Koller, tak kterého Koller nenávidí až za hrob, a to je bývalý ministr obrany, brigádní generál Vlastimil Picek. Je to můj, řekl bych, dobrý známý, a spolupracovali jsme léta v zastupitelstvu, on byl starostou. A ten řekl, že musel propustit pana Kollera, vyhodit ho z ministerstva obrany, protože v jakékoliv byl frakci nebo v oddělení, tak to jenom rozeštval. Přesně tím, co dělal teď. A kdybyste měla dobrou paměť a zajímala se o to, tak byl ten, který nasazoval psí hlavu i na pana Obrtela, nasazoval psí hlavu na další z toho, a vzpomeňte si jenom, jestli někdy někoho pochválil. Pan Koller totiž, mluvíte o tom egu, paní Moniko, pan Koller má tak veliké ego, že se by se nevešlo bejvalo ani na Titanic. A díky tomu jeho obrovskému egu a nikdy nebyl nikam zvolen, tak je to politický diletant, kandardas a lupák. Protože jenom lupák může kandidovat do Senátu za stranu, která udělala vnitropolitický puč, mám na mysli Úsvit, vykradla 60 milionů korun, pan hlavní aktér, pan Marek Černoch, kterýho jsem sem tehdy několikrát zval a nikdy ke mně nepřišel, tak si za to koupil letadlo i s letištěm. Tak jestliže za takovou stranu člověk jde kandidovat jenom proto, že mu za to dala peníze, tak si o něm nemusíte dělat další obrázky. Ale já si myslím, že nemá cenu už o tom dál hovořit, protože lidé jako vy, paní Moniko,
mě stejně těm tyto fakta neuvěříte. Tak já bych chtěl jenom říct, že mě celá situace samozřejmě mrzí, co tady teďka slyším. Já bych chtěl se všemi spolupracovat, chtěl bych, abychom všichni táli za jeden pro vás, protože mým cílem je prostě zlepšit životy občanů, aby tady bylo bezpečnost, aby tady byla, aby bylo bezpečí, prosperita, aby lidi měli dobrý životy, takže já se rád budu bavit s každým, kdo chce, jo, a kdo má zájem, a pojďme spolupracovat a pojďme táhnout tu republiku nahoru. Na tím soupeřem je tady teďka hlavně Fialová vláda. Máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer. Můžete hovořit? Můžu hovořit? Ano. Tady paní Monika, paní Natka Pale. Paní Moniko, já se s váma bavit nechci s chránou. Já se s takovými lidmi bavit nechci zkrátka. Paní Monika už se tady neobjeví, protože, aby říkala, ale nechci se s ní bavit. Mám na to právo. Tak tady jsou další takové ty, takže my máme další SMS-ku. Dobrý večer, pánové, říkám a přeji si to, kdyby se povedlo převzít žezlo a vy například byste byl premiérem. Co pak Pávek, jejich prezident? Vy budete tvrdě hájit zájmy v EU a on bude jezdit na Ukrajinu? Jak by to bylo? Díky za odpověď, vážený posluchač Jiří Šmahel z Chebu pod Hradu. Tak děkuji za ten dotaz. Tak samozřejmě, kdyby SPD uspělo ve volbách, tak my jsme uspěli ve volbách, že jo, ale teď se jedná o to, aby jsme uspěli ve volbách tak, v tom smyslu to říkám, aby ta vládní pětikoalice měla menšinu. Jo? Takže tady je strašně důležitý, aby ta kombinace například hnutí ANO SPD měla 101. My víme, že Andrej Babiš chce jednat o vládě s ODS. Ale samozřejmě, protože by SPD byl jazyčkem na misce vah, tak by samozřejmě museli ostatní strany jednat i s námi. Ta konstelace už v druhé polovině volebního období, minulého volebního období nastala, jak víte. Že poté, co se hnutí ANO v podstatě neschodlo s ČSSD a s komunisty, tak vlastně začali jednat s SPD a díky tomu SPD prosadilo v minulém volebním období v druhé polovině zásadní zákony, pozor, které cítíte vy všichni pozitivně. Prosadili jsme zrušení superhrubé mzdy, prosadili jsme zrušení daně z nabytí nemovitosti, prosadili jsme paušální daň pro živnostníky, to byl zákon SPD, chci zdůraznit, i to zrušení daně z nemovitosti byl zákon SPD, který nám tam ležel už od začátku volebního období, prosadili jsme zvýšení sankcí za týrání zvířat mimochodem, protože máme rádi zvířata samozřejmě SPD, takže jako ten těch věcí je spoustu. A samozřejmě čekáme na tuhle tu šanci, takže není ani nutné ty volby vyhrát, byť je to naší ambicí, samozřejmě do budoucna, ale je důležité, aby SPD mělo maximální počet hlasů, aby se nečištili hlasy, aby jsme byli tím jazyčkem na misce vah. A reálně vidíte, že pak to krásně funguje a musím říct, že to byl vynikající pocit, kdy jsme mohli prosadit zásadní body programu. Podívejte se, jak zrušení superhrubé mzdy všem vám pracujícím lidem, díky tomu máte více peněz v peněženkách. Ještě, že jsme to prosadili, protože když tady nastoupila pětikoalice s tou fialovou drahotou, tak vidíte, jak se vám ta tisícovka, aspoň to já vím, že je to tristní, ale jak se to dneska hodí, že fialová ta by vám nedala nic, ještě vám zítra podle všeho budou zvyšovat daně, s čímž my samozřejmě nesouhlasíme. Takže, no jaký by byla teda konstelace po volbách? Takže důležité je, aby SPD mělo co nejlepší volební výsledek, abychom už netříštili ty hlasy, což se bohužel stalo v těch minulých volbách, takže milion hlasů občanů propadlo, přestože jsme na to tady upozorňoval tady na to i Vladimír Kapal, že přísaha nemá šanci Trikolora, že nemá šanci komunisti, že se nedostanou ČSSD, že se nedostane Volný blok, že se nedostane. No a bohužel díky tomu je tady u vlády Fialová vládní pětikoalice, která získala pouze 43% hlasů přitom. Občanů. Oni nezískali většinu, získali menšinu. Takže pojďme tuto chybu prosím neopakovat. Máme eurovolby, krajské volby, pak jsou sněmovní volby za 2,5 roku, vlastně za 2/4 roku už téměř, nebo 2,5. A právě proto tyhle ty nové strany, nové subjekty, které vznikají, které potom nemají šanci reálně se do té sněmovny získat, tak zase to propadne a zase bude třeba znova fialování pětikoalice, to už by byla tragédie. Takže no, jaký bude stav v tom případě? Pak, když SPD byl součástí vlády, což my jednoznačně tu ambici máme,
a moc souhlasím s tím příspěvkem posluchače, který říkal, že SPD, aby se předvedlo ve vládě, no tak to je naším cílem přeci. My chceme být ve vládě, protože aby jsme mohli realizovat naplno náš program, to je pochopitelné úplně, jaký jiný cíl může mít profesionální strana, silná profesionální strana, kterou je SPD. A no a samozřejmě prezident Petr Pavel, tak samozřejmě ten bude v rozporu s námi. Takže on si třeba bude jezdit na Ukrajinu nebo Bůh ví kam. Když se podívejte, 2 měsíce je prezidentem. No a jediné, čeho jsem si všimnul vlastně, je, že se spolupodepsal k tomu okradení 3 milionů důchodců. On podpořil Fialovu koalici, spolupodepsal to, takže on také se spolupodílí na tom okradení 3 milionů důchodců o tu valorizaci. No a pak jsem si všiml, že jel na Ukrajinu. A pak jsem si všiml, že ještě do Bruselu a tam řekl, v Bruselu řekl, že v České republice podporuje to, aby homosexuále adoptovali děti. A nejenom to. No takže je jakoby po 2 měsících, nezlobte se na mě, ale to je velké zklamání. A kdy přitlačí konečně na tu vládu, co jsem ho k tomu opakovaně vyzýval, aby řešila drahý potraviny, kdy přitlačí kamarády z Fialovy vlády, to jsou jeho kamarádi, který se vzájemně podpořil ve volbách, kdy je přitlačí, aby byl dostatek léku? Kdy je přitlačí, aby konečně Fialová zastropovala níž ty energie, když máme nejdražší v Evropě. Nic vůbec o to nezajímá, že jo? A prostě, ale tak pro mě to není zklamání, já jsem to věděl, že to takhle bude, jo, ale je to prostě... Ještě bych měl jednu věc. No. On byl v Polsku a tam řekl, že se v podstatě, že se obdivuje Polákům, že tam staví, nebo už stavěli 2 základy amerických vojáků a pak tam řekli jednu věc, no v České republice už stavíme vojenské letiště v Mošnově. Ještě to nebylo rozhodnuto. Ne, je to ještě opravdu, to nebylo odsouhlaseno. Je to opravdu mimořádně nebezpečné postoje. No. Veřejně jako prezident Polsku. No, je to prostě mimořádně nebezpečné postoje. Ten voják se nezapře, já proti vojákům vůbec nic nemám. Musím říct, nás volí spoustu vojáků. Ale Petr Pavel tím, že protože už není voják, je to prezident, tak by si měl, jako by nás neměl zatahovat do války prostě, jo. Znovu říkám, já proti vojákům nemám nic. Naopak, my Českou armádu podporujeme Českou armádu a chceme, aby se zaměřila na obranu území České republiky a našich občanů a vojáci ví, že mají naši velkou podporu. Tak další telefonát, dobrý večer, Bebo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím předsedu SPD Tomia. Dobrý den. Příjemný večer přeji a chci říct, že Tomio je jenom jeden. Tomio je jenom jeden. Děkuju za to a chci se zeptat, jestli je pravda, že příští rok by se měl zrušit svátek státní. 8. května. Já jsem tady o tom hovořil, nevím s kým už to bylo, myslím, že s Janem Skalickým a ten mi řekl, že to je jenom taková fáma, jakoby vypuštěný balónek. Nikdy to nikdo z odpovědných politiků veřejně neřekl. Tak, děkuju. Děkuju, taky. Děkuju, nebudu zdržovat a držím palce nám všem. A ještě se k tomu vyjádřit, tak si to poslechnete v rádiu. Jo? No, dobrou noc. Dobrou noc. Děkuju taky, děkuju tradičně. Jsem rád, že vás zase slyším, stejně jako pokaždé, když jsem hostem na Svobodném rádiu, takže moc děkuju za podporu a za hezký dotaz. No, sice to žádný oficiální návrh není, to je pravda. Nicméně tu diskuzi jsem ve sněmovně zaznamenal. A ta diskuze byla v rámci úspor ve státním rozpočtu. Protože když se zruší, já jsem zaznamenal tu diskuzi, protože argumentace byla, že když se zruší státní svátek a lidé půjdou do práce, tak stát vydělá víc peněz. A nebude za ten státní svátek zaměstnancům muset platit. Tak, takže to jsem zaznamenal, nicméně žádný konkrétní návrh ve sněmovně není. Tak. Jo, a protože ono to vzbudilo totiž poměrně velký odpor české veřejnosti. Ano. No. Ano. Dobrý večer, pánové, tato vládnoucí sebranka je odporná. Kdyby bylo referendum, hlasuji pro vystoupení, ale bojím se, že hodně lidí ne, i když s Evropskou unii a NATO nesouhlasí. Bojí se, že nás zničí úplně. Bylo by fajn, kdyby se spojily všechny protivládní strany. Mám strach, že o volbách bude pozdě. Nechci ze svých daní financovat válku ani darmožrouty. Pane Okomoro, chystáte též...
něco v Brně, fandím vám a pryč s růzou vládou. Vaše volička Blanka T. z Brna. Tak moc děkuji, my se o to snažíme, aby jsme se, aby se ti, kteří chtějí, mají ty protivládní postoje, tak abychom se spojili, už jsme o tom mluvili v první části pořadu, bohužel ne všichni se spojit chtějí, Andrej Babiš řekl, že se spojovat nebude, i tu ústavní stížnost si podali sami, proti té valorizaci důchodů, a, nebo proti té snížení, proti tomu snížení valorizace důchodů, takže oni si chtějí dát hrát na svým písečku, Andrej Babiš, je to škoda, protože bychom se měli spojit v zájmu občanů. Samozřejmě pak jsou tady někteří, kteří dokonce říkají, že chtějí likvidovat SPD. To samozřejmě je také problém, to ke spolupráci nepřispívá. Pak jsou tady mnozí, kteří chtějí spolupracovat, například Trikolora, Moravané a další, s kterými jsme velmi úspěšně vytvořili i koaliční kandidátky pro komunální volby, a pamatujete, že to před tím půl rokem skončilo obrovským úspěchem SPD, nejvyšším nárůstem počtu zastupitelů bez ze všech politických stran, měli jsme nárůst přes 300%, takže my se spojujeme, my chceme táhnout za jeden pro vás, samozřejmě to musí být ale dva. Že jo, to znamená, když někdo řekne, že nechce se SPD spolupracovat, tak upřednostní ego, tak ho asi, tak to asi těžko můžete v demokracii někoho prostě přinutit k té spolupráci. Takže máte pravdu, určitě ano. A budeme na tom dál pracovat, my se spojili. Ostatně Jaroslav Bašta je důkazem té mé snahy o spojování, protože vzpomeňte, jak ještě předloni byl předsedou vlastenecké malé strany BOS, se jmenovala ta strana. Jsem se s Jaroslavem Baštou domluvil, zdali by nekandidoval za SPD. Domluvili jsme se, už je dávno členem SPD a vidíte, je to náš skvělý poslanec s vynikajícími názory. Takže těch poslanců tam dokonce máme víc takovýhle, třeba poslanec pan doktor Síla z Moravskoslezského kraje, taky za místní Moravskoslezskou úspěšnou regionální stranou, která měla i starostu Mošnova mimochodem minulém volebním období a podobně. Takže taky se k nám integrovali a dneska je to výborný poslanec za SPD, pan doktor Síla, neurochirurg. Takže já ty výsledky máme se spojit. Ivana Davida si vzpomínám, jak jsem oslovil, jestli by šel k nám, jestli by za nás kandidoval, podívejte se, Jaroslav Foldina, který přišel do SPD. Takže ten výsledek té mojí snahy o to táhnout za jeden pro vás je zcela prokazatelný, viditelný a zřejmý, ale samozřejmě, když jenom nechce se spojovat a upřednostňuje ego, nebo to říká jenom navenek, jakoby, aby oblbnul občany, spojte se a sám se ve skutečnosti spojovat nechce a hází klacky pod nohy, no tak to máte pak, to pak ho přemluvit těžko můžete. Se týče té v Brně, co budeme dělat, no určitě, moc se na vás těším. Chystáme, jak víte, mnozí, co sledujete sítě, tak SPD pořádá desítky besed s našimi poslanci po celé České republice. Desítky, doslova desítky, máme plné sály. A i dneska proběhly debaty, zítra jsou po republice, sledujte prosím moje sítě, tam už je pozvánky. No a co se týče Brna, tak tam bude beseda v pondělí 5. června, účastním se osobně. Bude to beseda s poslanci SPD na aktuální témata, zúčastním se já, Tomio Okamura, poslankyně za Brno, Lucie Šafránková, co má u nás na starosti sociální věci, a europoslanec Ivan David. Takže my tři se osobně účastníme této besedy s občany, takže těším se na vás, přijďte v pondělí 5. června v 18 hodin v Brně do Tržnice, ale to není Tržnice, to je budova, která se jmenuje Tržnice, Brňáci ví, je to na Zeleném trhu, je to úplně v centru Brna, kde je sál, je to Tržnice, třetí patro, Zelený trh, na Zeleném trhu v centru Brna, takže to není Tržnice, že jo, nebo asi to je nějaká Tržnice, nebo nevím, já nejsem Brňák, ale je to normálně v centru Brna, je to budova, kterou Brňáci znají, je tam normálně konferenční sály, jsou tam, takže my máme v třetím patře je sál velký, takže pondělí 5. června v 18 hodin, Tržnice, třetí patro, Zelený trh, na Zeleném trhu 14 a 16 je popisné číslo Brno, a těším se s vámi na osobní setkání na besedě já, Lucie Šafránková a europoslanec Ivan David, takže těším se s vámi v Brně. Další SMSka. Dobrý večer. Pane Okamuro, do Liberce vám moc lidí nepřijede. SPD by měla zorganizovat demonstraci v Praze, a to proti US základnám v České republice. Marek od Pardubic, PS. Ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdříve vystoupit a euro nebrat. Tak děkuju za ten podnět. Já bych rozhodně nebyl takhle skeptický v Liberci, protože jestli sledujete naše akce v Liberci, tak jsme měli vždycky narvané náměstí.
Takže dokonce i předvolební akce SPD v Liberci patřily k těm vůbec nejúspěšnějším ze všech krajských měst České republice. Takto plné náměstí v podstatě, více náměstí máme v podstatě jenom v Ostravě, se dá říct. A Liberec opakovaně plné náměstí opravdu občanů, kteří podporují SPD, nebo si nás přišli poslechnout a přišli se podívat, diskutovat. A to byly předvolební akce, to nebyla ani demonstrace. To znamená, Liberec je město, kde prostě občané Liberce a Libereckého kraje jsou aktivní. Já si toho moc vážím, těším se na osobní setkání. A i ty dosavadní akce, děláme jednu velkou akci v Liberci ročně, v podstatě zatím dosud, tak bylo plné náměstí, takže přijďte do Liberce. A naopak, teď se všechno centralizuje do Prahy, ale my se snažíme objet všechna krajská města. Takže jak víte, byla demonstrace v loni na podzim, byla v Brně opět plné náměstí, Zelený trh, teď byla Ostrava plné, Masarykovo náměstí jsme měli v březnu, teď děláme Liberec, chystáme i další města, projedeme všechny krajská města a co se týče těch besed s poslanci, těch veřejných besed, tak tam projedeme i všechna okresní města, takže 80 besed, už to běží všechno už běží, dokonce i menší než okresní města, třeba v mnohých krajích, Vysmoravskoslezský, všechny města přes 15 000 obyvatel budou také besedy s občany, aby jsme se občanům přiblížili, takže děláme 80 besed pro občany v letošním roce v sálech, v centrech prostě i menších měst, aby se občané mohli se scházet s našimi poslanci, které znáte i často z televize a podobně. Vždycky tam bude víc našich poslanců najednou, abyste mohli diskutovat a seznámí vás s aktuální situací, budeme odpovídat na otázky. Já tady budu například v Brně, budu i v tom Liberci. Takže my jsme aktivní a já si myslím, že přijďte do toho Liberce a teď je to aktuální a přijďte. V Praze samozřejmě taky organizujeme besedy. Tak mám tady další SMSku. Dobrý večer, pánové. Mám takový dojem, že pan Okamura, a tak já mu nezív telefon, pak mu tu SMSku. Tak dobrý večer, můžete hovořit. No, dobrý večer, tady Jirka Tábor. Já chci jenom dát takový svůj názor, že byť jsem teda slzíků těch, tak do toho Liberce velmi rád přijedu. To asi všechno. Na ten předtím, co měl ten posluchač. Ano, já, ano, to... ano, jistě. Děkujem. Jo, naschranou, děkuji. Naschranou. Děkuju moc, že přijedete a zároveň vás taky dovolte mi, abych vás pozval na debatu s našimi poslanci do Tábora. Že jste říkali, že jste z Tábora, takže v Táboře děláme veřejnou besedu pro občany, samozřejmě vstup volný, zdarma, to je pochopitelné, v pondělí 19. června od 17 hodin Tábor, konferenční sál Jordán v hotelu Palcát, je to ulice 9. května, to vše v Táboře, ten hotel všichni znají, co vím. Takže bude tam debata s poslanci a účastní se naše poslankyně za jeho český kraj, paní doktorka Iveta Štefanová, europoslanec SPD, pan doktor Ivan David a poslanec SPD za Vysočinu, který je poměrně hodně známý, a je to Radek Koten. To znamená tři poslanci na jednom místě naši, už se těšíme na osobní setkání s vámi v Táboře, takže vidíte, my neustále se snažíme být mezi občany a když už jsem u jeho českého kraje, tak budeme i v nejbližší době v Jindřichově Hradci na besedě, to je zase v úterý 20. června v 17 hodin, konferenční sál hotelu Concertino, náměstí Míru, je to tam hotel v centru Jindřichova Hradce a opět tam bude stejné složení Radek Koten, poslankyně Iveta Štefanová, poslanec Radek Koten a pan doktor Ivan David, europoslanec. Takže na všechna společnosti podáme vám, budeme mluvit o aktuálních věcech, jak je to teďka s tou chystanou politikou Evropské unie, co bohužel nás může ohrožovat čekat. O zdravotní péči to bude, protože tam jsou dva lékaři na těch vestávě o českém kraji. Samozřejmě o bezpečnosti, která jsou tady teďka, budou problémy, Radek Koten se na to specializuje u nás. Takže i co týče těch zdravotních dotazů, nedostatku léku, co dělat, na té besedě jsou naši poslanci, kteří jsou i lékaři. Takže vidíte, těch akcí organizujeme spoustu a děkuju a těším se s vámi v Liberci. SPD je prostě hnutí, které prostě přímou demokracii, proto jsme neustále mezi občany, neustále pořádáme takové akce pro občany, abyste se s námi mohli osobně potkat. Těšíme se na vás, těšíme se, jak si podáme ruku s vámi, přijďte a bude jako výborná atmosféra. Tak další je dneska. Dobrý večer, pánové. Mám takový dojem, že pan Okamura cítí v osobě pana Reicha konkurenci. Navrhuji zorganizovat kulatý stůl a pozvat pana Okamuru a Reichla k debatě. Jsem zvědav, kdo pozvání odmítne. Cíl má SPD i pro stejný. Česká republika na prvním místě.
Tak kde je problém? Nekonkurujte si a spojte se. Tyto žabomyší války mě už opravdu nebaví. Zdraví Jiří, chci mír Langmajer. Ale to není žádný problém, abychom tady udělali pořád, kde bude proti sobě sedět Tomio Okamura a po Skypeu tady bude diskutovat pan Reichl, to můžu zorganizovat. Tak, já bych tomu chtěl dodat, tak prosím vás, když se tady bavíme o programech jiných stran, to přeci není, že má jen dost raz konkurence, teď to je přeci nesmysl, takže mám tady mlčet k tomu, teď z čeho se bojí naopak jako ten, kdo tedy podporuje tu stranu, tak proč říkají, že jsou pro členství Evropské unie, České republiky v Evropské unii, proč říkají, že podporují politiku NATO? Já bych se za to nestyděl, za ten program, nevím, s čím je problém. Já si stojím za všemi slovy, které říká SPD a za naším programem. Nevím, proč je to jejich program, je to legitimní, čeho bychom se měli bát. Je přeci zcela jasné, že když někdo říká, že podporuje politiku Evropské unie a členství České republiky v Evropské unii, což znamená podporu politiky Evropské unie, to snad rozumíme tomu všichni úplně dobře, já určitě, a podporuje politiku NATO. A ještě dodám, že dokonce říkají otevřeně ten místopředseda Vacek například, že podporuje euroatlantickou vazbu a dodal ještě politiku politiku NATO. Tak jako já si myslím, že je to jasný program a teď na to mají právo. Oni si myslí, že tak správně, já si myslím, že je to špatně, ale co na tom? Takže jak může být konkurencí strana, která podporuje politiku Evropské unie? To asi těžko, protože my naopak nepodporujeme politiku Evropské unie a chceme referendum o vystoupení a já v takovém referendu bych hlasoval pro vystoupení. Takže já to je, taky. Takže to je zásadní rozdíl mezi hnutím ANO, tím s tou stranou pro pana Reichla, ale to samé prosazuje i v strany Fialovy vládní pětikoalice a na té druhé straně je jediné SPD, které prosazuje opak. A co se týče spojování, no nezlobte se na mě, ale jak se může SPD spojit se stranou, která říká, že podporuje členství v Evropské unii a NATO? No tak to by nás média teda rozprášili okamžitě, teď nevím, jestli jste to myslel určitě dobře, ale mně to připadá trošku, že je to až takový návodný dotaz, takový jako podivný velmi. Představte si, že bychom kandidovali do Evropského parlamentu a na kandidáce SPD nebo na společné kandidáce by byli kandidáti strany, která prosazuje členství v EU. No tak to by byla přímo záškodnická činnost tohleto, protože to by nás média rozcupovali hnedka z kraje a vlastně kandidátka SPD by neuspěla, protože to je úplně přeci, to je úplně protiklad, to přeci nejde. Takže jak se může SPD spojit se stranou, která prosazuje členství České republiky v EU, prosazuje, podporuje politiku NATO a je proti referendu vystoupení z EU? Přeci to, já myslím, že to snad ani jako nejde myslet vážně, jako omlouvám se. To je program, který prosazuje hnutí ANO a Fialové vládní pětikoalice. Takže my naopak spolupracujeme například s Trikolorou, která má podobné programy vidění po odchodu Václava Klause Mladšího. Ano, to je důležité říct, ano. Po odchodu Václava Klause Mladšího, který měl podobné vidění právě jako hnutí ANO a tady to pro. Ale paní Majerová, když to převzala, tak právě se vyjádřili, že vlastně mají podobný v tomto mají podobné vidění jako SPD a to otevřelo prostor té spolupráci. Jak se může prounijní euroskeptická strana spojovat s prounijní stranou? To přeci nejde, takže to určitě ne, ale rádi budeme spolupracovat na tom, aby jsme s kýmkoliv, kdo se chová demokraticky, spolupracovat na tom, abychom ukončili Fialovu vládu. To je přeci v pořádku a já jsem takové spolupráci samozřejmě otevřený. Ale nechtějte na mě, abych souhlasil s politikou NATO a podporoval členství v EU. To opravdu jako není program SPD. Takže SMSka, zdravím vás i pana Okamoru. Budu se těšit na setkání 24.5. v Liberci. Jirka, Nová Bystřice. Taky se těším a děkuju. Tak další SMSka. Dobrý večer všem. Pane Okamuro, nešlo by uzavřít nějaká písemná smlouva mezi SPD a PRO o postupu, nová vláda a potom hlavní změny, neustupovat manipulacím, jako dělají například Maďaři a pak dál. A k čemu smlouva? Teď jsem to jenom... Nemá. Já teď nevím, k čemu smlouva. Já to moc nerozumím. Máme dělat smlouvu se stranou, která podporuje členství České republiky v EU a podporuje politiku NATO? Jako jo, já si myslím, že znova říkám, tam, kde je možné spolupracovat,
tak my spolupracovat rádi budeme s kýmkoliv, ale jako já si myslím, že uvidíme, jaký bude vývoj. Všichni víme, že co týče té strany PRO, tak tady koluje obrovské množství, řekl bych, informací, které je potřeba si vyjasnit. A určitě jsem přesvědčen, že vyjasněny dřív nebo později budou mediálně, to znamená, kdo to financuje. Hovoří se o nějakých kmotrech, tak uvidíme, co je na tom pravdy. Já nevím, ale slyším to teda ze všech stran. Hovoří se o tom, a to zcela už jmenovitě se hovoří o tom, že se tam pohybují lidi, ta bývalá místopředsedkyně věcí veřejných od Víta Bárty. Tam normálně u pódia je na té demonstraci, to je všeobecně známá věc. Jsem zapomněl jméno, ale všichni novináři už si to všimli. Takže nevím, jestli je zatím Vít Bárta taky a Věci veřejné, nevím. Teď se jako musí vyjasnit ještě ty kauzy samozřejmě, jak to je s těmi pozemky v těch desítkách milionů korun. Takže my si počkáme na to samozřejmě, jakým způsobem se vyjasní tyhle ty záležitosti tohleto typu, protože samozřejmě ta strana je nová a uvidíme, jak to tam bude, ale znovu říkám, my rádi budeme spolupracovat s každou demokratickou stranou, která má čistý štít a na tom, aby jsme ukončili Fialovu vládu a v podstatě i na jiných bodech, které směřují k lepším životům občanů, ale ta strana prozatím v žádných volbách neuspěla, tak... Tak ona se taky žádných nezúčastnila. Ano, ano. Zúčastnila se senátních voleb. A tam neuspěl. A no. Komunálních a neuspěl. Přesně. To znamená, uvidíme, jaký bude vývoj a uvidíme. Uvidíme, ale já se nezavírám žádné spolupráci. To chci zdůraznit. Jako neuzavírám přes žádné spolupráci. Dobrý večer, pánové. Po čtení knihy od paní Švihlíkové, jak jsme se stali kolonií, mi bylo na zvracení, co z nás Západ udělal. My to tady říkáme už 9 let. Kdybyste vyhrál, pane Okamuro, volby a byl ve vládě, udělal byste něco pro naší dekolonizaci? Spolupracoval byste ve vládě s odborníky, jako je pan Jandejsek, Noveský, Štefec, Štěpán? Děkuji, váš volič Petr Sprýtku. Petře, dobrý den, tak děkuji za dotaz, já to vezmu odzadu. S těmi odborníky spolupracujeme. Právě protože jste s Frýdku Místku, tak možná jste se účastnil naší demonstrace v Ostravě, kde zrovna právě pan Jandejsek, pan Štěpán vystoupili na naší demonstraci, takže ta spolupráce probíhá. Tady právě vidíte, že jsme otevření spolupráci s odborníky i s dalšími lidmi, kteří mají dobrou vůli. Co se týče teďka té naší akci v Liberci, tak tam zase vystoupí nejenom Zdeněk Jandejsek, ale i pan Noveský tam přímo vystoupí na naší demonstraci. To znamená, ta spolupráce probíhá, na tom tady vidíte, jak SPD stmeluje, jak se snažíme spolupracovat i s nestranickými odborníky, chodí na naše akce, vystupují, takže to je všechno v pořádku. Naopak se musíme ptát, proč nechtějí vystupovat na těch akcích na Václaváku po nějakých zřejmě zkušenostech z loňského roku, takže já jsem rád, že spolupracují s námi, že spolupracují s SPD a pro mě je to čest a já se na další spolupráci těším. Samozřejmě ty důvody nevím, proč přestali vystupovat na nějakých demonstracích těch jiných organizátorů na Václaváku, to nevím, ale jsou to inteligentní lidi, jsou to odborníci a já jsem rád, že jsou na našich akcích. To znamená, to určitě ano a my samozřejmě spolupracovat budeme i do budoucna. Další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale, a zdravím i hosta. Měl bych otázku, jak by se asi zachovala policie a vláda, kdyby se vyhlásila demonstrace s názvem Český Majdán? Děkuji za rozbor, píše Tomáš. Tomáši, dobrý večer, to opravdu nevím, protože já nejsem ani součástí Fialovy vlády, ani nejsem ministr vnitra, abych měl v gesci policii. Ještě k tomu předešlému dotazu, byl to dotaz na dekolonizaci, no tak to je přeci přesně ono. Já bych chtěl prosadit to referendum o vystoupení z EU, včetně vůbec zákon o referendu. A ten zákon je podaný už třetí volební období, teď je to v prvním čtení ve sněmovně, to bylo přerušeno po té, co se vyjádřila teda negativně k tomu, jak Fialova vládní pětikoalice, tak hnutí ANO mimochodem, taky negativně se vyjádřilo k tomu zákonu referendu, protože jim tam vadí to, ta možnost toho referenda o vystoupení z EU a z NATO, takže tady přesně vidíte ten programový rozdíl a mezi SPD a NEM a já bych chtěl, aby vy občané jste o tom rozhodli a samozřejmě to je ten první krok,
protože to jde udělat v podstatě formou referenda. To je ideální případ, vidíme to i na Británii, a to referendum potom nikdo nemůže zpochybnit. Samozřejmě budou se snažit překazit to referendum, ostatně se o to snaží jak hnutí ANO, tak fialovládní pětikoalice odmítají referendum vystoupení z EU. A vůbec nechápu, co si to dovolujou upřímně, protože oni považují asi občany za nesvéprávný. Oni vás považují za svéprávný, abyste je zvolili do parlamentu jenom za 4 roky. A když máte rozhodnout o své budoucnosti ve své zemi, tak najednou vám to nechtí umožnit. To je přeci opravdu děsivý a já o tom mluvím dlouhodobě, tak doufám, že získáme voličskou podporu. A to je ten první krok pro tu, jak si byste nazval, dekolonizaci, respektive já tomu říkám, k obnovení suverenity a svobody v České republice. A znovu zdůrazňuju, nechceme, aby zůstala Česká republika kůl v plotě, chceme posílit spolupráci V4. Proto se paní Pekarová snaží právě rozložit tu V4, protože je prounijní aktivistka, ona nehájí zájmy České republiky, proto se takhle naváží do Polska, do Maďarska a tak dále, protože chtí rozložit právě tu V4, protože ta V4 je trnem v oku právě těm globalistům a těm, co nás chtějí řídit z Bruselu, a paní Pekarová spolu s Fialovou koalicí jsou jejich nástrojem. Takže ten první krok je to referendum, no tak potřebujeme být prostě ve vládě a potřebujeme mít co největší mandát, aby prostě vláda musela stát na hlasech SPD. Tak máme tady, protože už máme po 10. hodině, tak poslední otázka. Zdravím, co spolupráce s panem Vrábelem? Máte stejné názory na Evropskou unii a NATO? Díky za odpověď Zdeněk z Prahy. Jenom pro vás, vaše posluchače, příští úterý od 19. hodiny tady bude pan Vrábel na umě v rádiu, umě ve studiu Beta, a to z toho důvodu, že já dávám prostor jak panu Reichlovi, tak i panu Vrábelovi a všem, kdo se snaží o nějakou změnu. Nemusím s každým z nich souhlasit, ale protože mají stejný cíl, mají právo tady vystoupit. Takže pro vás, nejenom ten pán, co se tady ptal, příští úterý o 19 hodin jsme se domluvili s panem Rábelem, že tady bude u nás vystupovat. No, já si trošku lípnu. Víte, já si nejsem jistý, jestli pan Reichlas pro má stejný cíl. Já vám řeknu proč. On přeci oficiálně už řekl i u tebe v rádiu, že bude kandidovat do Evropského parlamentu. No, nezlobte se na mě, já to nebudu víc hodnotit, ale já jsem založil SPD a po několika měsících fungování SPD, že bych utíkal do Evropského parlamentu za 200 tisíc čistého, když Česká republika potřebuje řešit problémy občanů, no tak mě to teda překvapilo a dost nemile teda, musím říct, protože já bych to nikdy neudělal, já bych bojoval v České republice za občany, a to máte stejné, jako kdybych já příští rok kandidoval do Europarlamentu. No tak bych se zřejmě stal europoslancem a co? Jako jo. A jak budu asi pracovat pro občany České republiky v České republice, kde ve sněmovně je ten boj, tedy ten hlavní boj. To znamená, mě trošku na tom připadá, že cílem budu si trošku lípat, ale po několika měsících fungování strany chtít odejít do Evropského parlamentu na 5 let za 200 tisíc čistého, tak to já bych to neudělal. Já prostě boju tady a prostě vím, že v Europarlamentu může být pohodlnější život, ale prostě můj boj je tady v České republice za vás, za občany. A já teď použiju citát Winstona Churchilla za druhé světové války, když mu vyčítali jako komunistobícovi, antikomunistovi zalitému, jeho spolupráci se Sovětským svazem, tak on tehdy prohlásil: když chci porazit Lucifera, spojím se i s čertem. A já jsem, protože pan Reichl má prioritní cíl svrhnout tuto pětikoaliční vládu, což je naprosto stejný cíl, jako má. A jak to bude dělat z Europarlamentu? Jo. No to by mě zajímalo. To je přeci nesmysl úplnej. To je druhá věc. No tak já myslím, že na to nemůže skočit snad nikdo. Proto tady u mě vystupoval. No. Protože se snaží tu vládu vyštvat. Tak já to ještě jednou zopakuji. Ano, interpretuje slova, ale jako říct po několika měsících, že chce někdo odejít do Europarlamentu a zároveň říká, že chce svrhnout českou vládu. Vážení posluchači, myslím, že posluchači Svobodného rádia, já vás znám, vy jste tak zběhlí, tak inteligentní samozřejmě a tak se vyznáte v politice, to myslím kladně,
jo, proto sem chodím rád, že na to snad nemůže skočit už vůbec nikdo. To je přeci nesmysl. Jako jo. Jediným důvodem může být to, že chce někdo koryto za 200 tisíc v evropské plánu. Ne, to je můj názor, protože svrhnout vládu přeci můžete jenom v České sněmovně. Jako jo, jenom v České sněmovně probíhá ten politický boj. Mě to taky překvapilo. Jako jo, to přeci, jako nezlobte se na mě, ať je to pan, i kdyby se jmenoval jakkoliv, tohle to, kdyby mi někdo řekl, tak je to k smíchu. Buď je to prostě, omlouvám se, jo, teď nemluvím o nikom konkrétně, chraň Bůh, abyste mi neimpletovali. Ale pak, když tohle někdo říká, že chce svrhnout vládu a zároveň před volbami do sněmovny odchází do Europarlamentu po pár měsících, tak je buď vyčuranej, jako jo, anebo vůbec neví, která bije, jak to funguje. Nezlobte se na mě, protože jak chcete, a to jsme ještě hovořili v první části pořadu, že v té jediné vlastenecké frakci euroskeptický je už SPD 8 let, to znamená i v tom Europlanu, kdyby se tam někdo teoreticky vůbec dostal, jako a o tom rozhodnou voliči, tak stejně to bude kůl v plotě. Takže voliči tam 5 let budou platit z daní nějakého jednotlivého, jednoho europoslance, jo, a nic neovlivní, nic neprosadí, protože v té vlastenecké frakci, ta je tam jenom jedna, jako to je tak, kde je to přesně ta Marine Le Pen, ti naši přátelé, partneři, Matteo Salvini a další, a tam už je SPD. Jako to znamená, ale to všechno ten člověk přeci ví to, jo, jako jo, takže já jako jsem nerad, když na prostě voliče, kteří to myslí vážně a upřímně, někdo hraje habaďuru, nezlobte se na mě, my máme europoslance tam, my to prostě léta známe, jak to tam funguje, vím, jak funguje sněmovna, a jestli někdo opakuje to po třetí, chce svrhávat vládu tím, že kandiduje do europarlamentu a z europarlamentu, tak to si dělá legraci. A teďka ještě řeknu B. A teďka ještě bych se teda opravdu už by mě, jako bych se jenom pousmál, kdyby na základě nějakého rozmyšlení takový lidé řekli, víte, já vlastně na to Europarlamentu nebudu kandidovat, budu tady. No tak to už by byl úplná otočka, a to už bych si řekl, jestli jsem nějakým šapito, teda, jako nezlobte se na mě. Jo, jako tady, tak. Já bych si odpověděl na tu otázku. No. Jestli by si nespolupracoval s panem Vrábelem. Já pana Vrábela vůbec neznám osobně. Já jsem s ním nikdy nemluvil. Vlastně jediné, co jsem zaznamenal o panu Vrábelovi, je loňském srpnu. To řekl bych nešťastné video, kde on chtěl ničit SPD. On do té doby vyzrál a otočil. Tak. Takže to je dobře, že otočil, ale to mě taky nemile překvapilo. Nicméně znova říkám, já rád budu spolupracovat s každým demokraticky uvažujícím člověkem. Pana Vrábela teda osobně neznám, ale jeho aktivity jsem zaznamenal a určitě za sebe říkám, že stojím za požadavky demonstrantů, kteří se bojí bídy a jsou nespokojeni s fialovou vládou. A ostatně jsem rád, že to heslo SPD Česká republika na prvním místě, s kterým jsme šli už v minulosti. Ještě předtím, než vlastně pan Vrábel zorganizoval demonstrace, tak vzpomeňte, že to je volební heslo SPD, že jo, které bylo všude po celé České republice, takže mě zalichotilo, že vlastně to volební heslo SPD, Česká republika na prvním místě, že vlastně si převzali vlastně občané demonstrující proti Fialově vládě, takže to bylo dobré a taky jsem o tom hovořil hned ze začátku. No, takže to je staré heslo už SPD. Ano, které bylo po celé republice i naši billboardech. A to je v pořádku. My si nepřivlastňujeme. Jo, a jsem rád, že se ty nápady, které tyhle ty hesla, které jsme vymysleli v SPD, že si je osvojili někteří další lidé. A proč ne? Proč ne? Jo, takže já si myslím, že máme táhnout za jeden pro vás. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s Tomiem Okamorou. Tomio, díky, že si zvážil cestu sem. A zase za měsíc zhruba se domluvíme na dalším postupu. A jinak, prosím vás, já to budu ještě opakovat několikrát, ale podařilo se Soně Zikmundové domluvit setkání příznivců Svobodného rádia v Kamenných Žehrovicích, ulice 1. máje, restaurace Dělnický dům, hned je vedle sál, na 17. června, sobotu. Budeme o tom hovořit. V pondělí jedeme se Soňou za starostkou Kamenných Žehrovic, že se musí podepsat smlouva, zaplatit kauce. A takže já ještě potom budu hovořit, protože je na to dost času, o tom, jak to tam bude vypadat. Tak jenom už dopředu, abyste si vy, kdož byste chtěli přijet, samozřejmě tam pozvu naše hosty, aby se tam přijeli podívat, tak 17. června v sobotu.
jestli se nepletu, kdyby se splet, tak se opravím, ale mám dojem, že to je 17. června v sobotu, pravděpodobně to bude od 13 hodin, ale my tam budeme už od rána, protože jsou tam různé potřebné práce, ale o tom budu ještě hovořit. Takže teď už se s váma s Tomiem Okamurou loučíme a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Tak přeju krásný večer a omlouvám se možná za příliš velkou upřímnost, ale tak to jsem já, no. Prostě od srdce. Takže, mějte se hezky, ať se daří. Takže vážení přátelé, zítra tady bude po Skypeu samozřejmě pan Ašot Grigorian z Arménie, který je v současné době v Anglii, takže se budeme bavit jenom o Arménii, ale ví o jeho diplomatické misi, o jeho pohledu na Velkou Británii a na Londýn. Takže to bude zítra od 19. hodiny. Doufám, že to mám přislíbeno od pana Grigoriana, tak doufám, že to že se nic nezmění. Ode mne to je už všechno a přeji dobrou noc.